Pěkné odpoledne, vážení a milí. Děkujeme Matyáši Machkovi, který už stihnul odejít, otevřel odpolední panel. Matyáš je také z Lidové školy umění v Broumově. Jsme rádi, že Lidová škola umění spolupracuje s broumovskými diskuzemi. Čeká nás odpolední panel na téma hodnoty v politice. No, možná jsem laik a možná jsem skeptik a možná se mnou nebudete souhlasit, ale já si myslím, že hodnoty v politice nám i nějak chybí. Nebo se nám těžko hledají, alespoň mně se těžko hledají. Doufám, že tahle diskuze mi odpoví na některé otázky. Alespoň tedy, jestli se v politice dají najít i nějaké pozitivní hodnoty, nejenom ty negativní. Tak užijte si diskuzi a nezapomeňte také, že mikrofon bude i pro vás v závěru diskuze otevřený. Pište si svoje poznámky, viděli jste, že pan Kysela to dobře umí, doufám, že jste se lecos přiučili a potom se ptejte. Hezké odpoledne, vážení a milí, dávám mikrofon Janu Moláčkovi. Takže za mě také hezké odpoledne, dámy a pánové. Jak už zaznělo, moje jméno je Jan Moláček, jsem redaktor deníku N, ale nebudu tady trávit čas opakováním informací, které už jste slyšeli, protože nás čeká, jak věřím, velice zajímavá diskuze. Zárukou toho by měla být čtveřice panelistů, které za malou chvíli pozvu na toto pódium. Poslední věc, kterou udělám ještě dřív, než se tak stane, tak bude poděkování organizátorům za pozvání do tohoto krásného prostředí, které jsem teda zatím viděl jenom opravdu velmi zrychleně. Doufám, že se mi podaří se ještě tady trošku porozhlédnout. Děkuju za to, že můžu k této zajímavé akci přispět jako jeden z moderátorů. A teď už k tomu nejdůležitějšímu, a to je pozvání čtveřice hostů, čtveřice diskutujících, kteří za malou chvíli usednou tady v těchto křeslech. První panelistkou je bývalá ministryně spravedlnosti, poslankyně, stále současná, opět zvolená, Helena Válková. Jestli jde o mě, o moje povolení, tak já vám ho dávám. Tak. Vedle Heleny Válkové usedne senátor a senátor a bývalý velvyslanec České republiky ve Francii Pavel Fischer. Třetím diskutujícím bude rovněž bývalý ministr, tentokrát financí, bývalý poslanec a bývalý předseda KDU-ČSL, později zakladatel a předseda TOP 09, rovněž dnes už bývalý Miroslav Kalousek. A čtvrtým panelistou je rovněž bývalý ministr, tentokrát zahraničních věcí, a rovněž bývalý místopředseda ČSSD Tomáš Petříček. Vítejte. Já se přiznám, že když jsem se připravoval na tuto akci, tak jsem trochu s hrůzou zjistil, jak široké téma zahrnuje ten její název, nebo název tohoto panelu Hodnoty v politice. A to jsem ještě netušil, co tady zaznělo před chvílí, že bude řeč, nebo má být řeč, nebo může být řeč také o hodnotách negativních. Já jsem to vztáhl pouze na hodnoty pozitivní, ale uvidíme, k čemu se dostaneme. Já se přiznám, že jsem si sám pro sebe musel nejprve trochu definovat pojmy, kde začínají hodnoty, kde končí hodnoty, kde začínají zájmy, což je naprosto legitimní věc v politice, obhajoba zájmů. Co je to hájení hodnot v politice, kde to končí a kde začíná hájení pouhých zájmů, kterýmž to slovem pouhý
Nechci bagatelizovat to slovo, protože samozřejmě zájmy jsou legitimní věc a jejich obhajoba je legitimní věc v politice. Co jsou to hodnoty v politice? Kde začínají, kde končí? Prostupují celou politikou, nebo je to jenom její část? Paní poslankyně. Takže to mám začít. Prosím. Ta otázka je jednoduchá, odpověď je složitá. Hodnoty jsou opravdu negativní, pozitivní, neutrální. Vy jste tady už měli a máte velkou výhodu ten panel, v rámci kterého se odborníci nadmíru povolení, jak jsem se informovala a z vaší pozvánky, snažili o definování hodnot a já se omezím v tomhle směru jenom na suché konstatování, že nemůžeme redukovat hodnoty na pozitivní, negativní, neutrální, aniž bychom k tomu přidali tu optiku, kterou budeme hodnotit. A tu má, myslím, každý z nás v něčem trošku odchylnou. A já vycházím teda z toho klasicky křesťansko-židovského, řekněme, hodnotového systému, a čili z kultury, která nás definuje, takže se pohybuji od těch klasicky záporných hodnot, mezi které, a to tady asi potom zazní, kromě takových věcí, které jsou potom regulovány trestním zákoníkem, jsou pro všechny známé pojmy, jako je genocida, nenávist, válka, až po ty klasicky pozitivní solidarita, láska, mír, harmonie. A teď k té vaší otázce, myslím si, že všechny tyhle hodnoty mohou prostupovat i politiku. Proč ne? Ale ne všechny příliš často. Děkuji. Pane senátore Fischere, kde pro vás začínají, končí hodnoty v politice? Já jsem chtěl poděkovat za pozvání k tématu, který opravdu je velmi hluboký, pestrý a široký. Politika, co to je politika? To je vlastně správa nebo hledání správy věcí společných. A to nehledají nějací anonymní elementy, to hledají občané. Pro mě proto hodnoty občanů nebo občanské společnosti se přímo promítají do politiky a pokud to tak není, tak se politika izoluje. Dobře víme, že hodnota, když je něco hodnotného, tak to nemusí být nutně na prodej. A tady najednou vidíme, že celá řada věcí se dá zobchodovat, nejenom v biznise, ale i v politice, ale že jsou určité věci, se kterými se obchodovat nemá. A proto bych řekl, že i ty hodnoty můžeme dělit podle toho, jestli ještě je můžeme za něco směňovat, nebo naopak už je směňovat nesmíme. Suverenita, otázka bezpečnosti, otázka vlastně svobody. To jsou všechno oblasti, ve kterých bychom neměli být v pokušení příliš obchodovat a potom bychom se totiž mohli se zlou potázat a zjistit, že prodáváme něco pod cenou, čeho bychom si naopak měli velmi vážit. Takže pro mě politika, to je záležitost občanů a měli bychom možná o to víc věnovat pozornost tomu, co to je občan, kdo to je občan a ve jménu čeho se občan do toho veřejného prostoru vlastně angažuje. To je na samostatné téma. Já poprosím i Miroslava Kalouska o odpověď na stejnou otázku. Tak abych se držel té otázky, ale především hezký den vám všem, ještě jsem nepozdravil, takže to teď doženu. Já se od sebe pokusím oddělit ty dva pojmy. Zájmy a hodnoty. V politice samozřejmě vždycky prosazují nějaké zájmy. Navíc nemohu zastupovat všeho lid. Ti, kteří říkají, že jsou tady pro všechny, tak prostě nemluví pravdu. Prostě jsou tady vždycky v té politice, jste vždycky jenom pro určitý segment společnosti a prosazujete jeho zájmy. Ale můžete prosazovat jenom takové zájmy, které se vejdou do vašeho hodnotového světa a hodnotového vzorce.
A při jejich prosazování se můžete chovat jenom tak, jak vám dovoluje vaše svědomí a vaše kulturní vzor, váš kulturní vzorec, to jsou ty hodnoty. A pokud to někdo v té politice má, a ono se to velmi brzy pozná, třeba už jenom proto, že se hlásí k nějakému ideově zakotvenému subjektu, ideově nezakotvené subjekty, které jsou pro všechny, dovolují používat, dovolují škrtnout hodnoty při prosazování zájmu. Ideově zakotvený subjekt to nedovolí, protože on sám má nějakou bariéru, nějaké hranice toho svého kulturního vzorce, těch svých hodnot. Dá se očekávat, byť to není vždycky pravda, že jsou tam i takoví lidé, kteří jsou tedy hodnotově zakotveni a jsou čitelní v tom, že jsou věci, které by nikdy neudělali, nebo že jsou naopak věci, které musí udělat, i když třeba nejsou zrovna pro ně moc komfortní, protože je to prostě v rámci jejich zásad, jejich hodnot, jsou hodnotově zakotveni. A potom prosazují těmito nástroji, prosazují ty zájmy, které mohou být různé. V politice je velmi málo standardních situací, to znamená, měníte řadu figur, prosazujete řadu zájmů, řešíte řadu problémů. Ale pořád z toho jednoho kulturního vzorce, který nemusíte být věřící, to je jedno, ale definovala ho křesťanská judaistická víra. To je prostě kulturní vzorec slušného člověka. Děkuju. Tomáš Petříček napsal, nebo vy všichni jste napsali takový krátký textík, který předpokládám i publikum má ve svých složkách. Já se přiznám, že u Tomáše Petříčka mi tam zaujala jedna věta, s kterou souhlasím. Politika není jen hledání řešení našich každodenních starostí a předcházení těm budoucím. To se týká toho tématu, o kterém jsme teď v úvodu toho panelu začali mluvit. Já teda z pozice voliče si neodpustím takový povzdech, že kéž by česká politika byla aspoň tím hledáním řešení, tak to už by nám skoro stačilo. Ale je samozřejmě pravda, že by neměla být jenom tím. Rozveďte tu myšlenku v kontextu té debaty, která tady zaznívá teď. Tak do třetí té všeho dobrého. Hezké odpoledne v Brumově, děkuji za pozvání. Jestli mám rozvést tu myšlenku, tak asi nemám štěstí na mikrofon. Tak v zásadě potřeba si asi říci, že v politice samozřejmě máte hledat řešení každodenních problémů společnosti, jednotlivců, ale proto, abyste vlastně mohli správně toto řešení hledat, tak musíte mít nějaké vodítko, nějaký kompas, který vám říká, tady to už to padalo, co je dobré, co je špatné, co bychom měli, o co bychom měli usilovat, o co nikoliv. A k tomu právě slouží hodnoty. Hodnoty, které se můžou v čase měnit s tím, jak se vyvíjí společnost, ale také hodnoty, které by měly především pomáhat vlastně nám interpretovat svět, ve kterém žijeme a především ve kterém bychom chtěli žít. Takže pro mě hodnoty v politice jsou do jisté míry nějaké zrcadlo toho každodenního politického života, podle kterého musíme posuzovat, jestli děláme, hájíme to, co je správné, či nikoliv. A z mého pohledu politika bez hodnot by byla pouhým, cynickým, mocenským zápasem, možná nějakým politickým účetnictvím, kde by se řešilo, má dát ti dál, dám a dostanu. A to myslím, že jako výsledku by tu politiku degradovalo výrazně a nebylo by to určitě v zájmu občanů této země nebo Evropy, světa. A jestli ještě to můžu zakončit, tak z mého hlediska hodnoty, když se bavím o hodnotách a zájmech, tak abychom vůbec pochopili, co jsou naše zájmy, tak si musíme být vědomi toho, jaké jsou hodnoty, na kterých naše společnost stojí. Vlastně vy tou optikou hodnot
interpretuje svůj vlastní zájem. Ne naopak. Já děkuji za tento úvod. Samozřejmě měla by to být také debata, nejenom otázky ode mě, odpovědi od vás, takže já navrhuji takový model, že budu navrhovat témata nebo klást otázky a samozřejmě kdokoliv bude z vás chtít něco doplnit k tomu, co řekl některý z vašich spoludiskutujících, tak se vůbec tomu nebraňte, já se pokusím to udržet v nějakých mezích, abychom se dostali ke všem tématům, kterých je hodně a bude jich určitě ještě víc, narazíme určitě ještě na další, které mě třeba nenapadly. Já se chci na úvod zeptat, jestli v politice jsou nebo mají být nebo jsou žádoucí nějaké speciální hodnoty, nebo jestli si tam politici zkrátka dobře mají přinést hodnoty, s kterými žili dřív, než do politiky vstoupili. Jsou nějaké speciální politické hodnoty, speciální hodnoty v politice? Pan Kalousek kroutí hlavou, takže ne, si zřejmě myslí, že ne. Politika vyžaduje speciální dovednosti, to ano, protože to si málo kdo uvědomuje, že to je poměrně, když se to dělá poctivě, že to je poměrně složité řemeslo a vyžaduje speciální dovednosti. To, ale nemyslím si, že vyžaduje speciální hodnoty. Je záhodno, aby tam chodili lidé hodnotově zakotveni. Ale přijít do politiky a hledat nějakou novou hodnotu na základě, ono spíš to má ten opačný směr, že tam přijdou lidé hodnotově zakotveni a pak některé hodnoty odkládají. To jsem zažil, ale nezažil jsem, že by nějaké nabírali. Jak politici přicházejí o hodnoty? Je taková parafráze na název známého filmu. Já budu pokračovat a souhlasím s tím, co bylo řečené s určitou výhradou, protože považuji za hodnotu houževnatost a odvahu a určitou vnitřní sílu, která pramení z toho, že víte, že jste buď něco udělal nebo neudělal, že jste se buď zpronevěřil, pak tedy samozřejmě i na tom politikově je to vidět, to jsme několikrát viděli, já jsem to taky viděla, anebo že prostě vytrváte a i když média, ostatní kolegové, kolegyně, veřejnost si myslí něco, tak vy víte, že to tak není a že máte pravdu a že budete dál prosazovat něco. Zákon, postoj, který si obhájíte, určité poslání, to zní moc frázovitě, ale tady se neobávám to říct, protože chci mluvit otevřeně, jinak bych vůbec to pozvání, za které dodatečně také děkuji, samozřejmě nepřijala. Čili já si myslím, že ty hodnoty je dobré, když člověk má, když ví, anebo si to otestuje v té politice, že to prostě vydrží. Že to prostě vydrží a dá to právě, protože to stojí za to. Že je třeba, aby tam byli lidi, kteří to prostě vydrží a myslí si, že to stojí za to to vydržet kvůli někomu jinému. A jedna z hodnot, kterou teda já osobně vyznávám, ale myslím si, že ji vyznávají i moji kolegové, co tady sedí po mé lavici, a vlastně to tady řekl kolega, pan kolega Doubrava, že v podstatě bychom to měli dělat, tu politiku pro ostatní. Čili ten princip, děláme to pro ostatní, protože si myslíme, že vám tím pomůžeme, takže musíme něco vydržet. A to jsou podle mě hodnoty, nejenom dovednosti. V tomhle se liším od pana kolegy Kalouska. Já jsem moc rád, že se chopil mikrofonu senátor Fischer, protože jsem chtěl teďka upozornit na jednu pasáž z toho vašeho úvodního textu. Mě v něm zaujalo to, že vlastně kladete rovnítko mezi hodnoty a ctnosti, nebo že to slovo hodnoty tam nahrazujete slovem ctnosti, což zní ještě náročněji na ubohé politiky, jestli jsou takovýmto nárokům schopni dostát, ale druhá věc, kterou vy tam vlastně děláte, je to, že tento nárok nevznášíte pouze na politiky, ale také na občany. A ono to dává smysl, protože kdo jiný má zvolit ctnostné politiky, neli ctnostní občané. Je to tak. Pochopil jsem správně tu vaši myšlenku. Já bych to líp neřekl. Děkuji. Já bych možná sešel tady z toho pódia a vrátil se k jedné věci, která v tom textu je,
a kterou bych chtěl teďka parafrázovat. Když se tady oháníme křesťanstvím, tak si teda musíme říct, co to ale znamená. Co to znamená, když mluvíme o křesťanství? Tady je opuštěný krásný kulturní statek, klášter, který ale bez toho obsahu, to jsou jenom zdi. My musíme hledat ten obsah. A pro mě obsahem křesťanství je mimo jiné vtělení do konkrétní doby, do konkrétního světa, do konkrétní rodiny, do konkrétní země. A tohle vtělení vlastně je konkretizací něčeho obecnějšího. Abych byl velmi, velmi praktický, já když třeba jedu navštívit lidi, kteří se starají, nejsou v politice, kteří se starají o ty nejposlednější, nejubožejší, nejchudší, kteří k volbám vůbec nechodějí, tak vlastně se vydávají s velkou odvahou v šanc, protože nemají na to pořádně dotace, často se pohybují na hraně nebo za hranou předpisů, který vydávají ministerstva, aby byl nějaký pořádek. A tihle lidé riskují, že ve jménu nebo ve prospěch nebo v zájmu toho, aby se vtělila lidská solidarita nebo péče o toho slabého, o toho posledního, který fakt není zajímavý, protože k volbám nechodí, tak tihle lidé dělají pro blaho v naší zemi mnohem víc, než všechny televizní debaty ten večer, který vidí potom v televizi třeba. To znamená vtělit, aktualizovat nebo realizovat nějaký ideál v konkrétním místě vlastně slouží té společnosti mnohem víc než nějaký obecný vlastně teze. My to potřebujeme konkretizovat. A proto si myslím, že i ta dnešní debata je velmi zajímavou konkretizací ideálu dialogu. My bychom se nikdy takhle nesetkali, nepopovídali nebo se nemuseli naslouchat a na sebe reagovat, kdybychom si to jenom přečetli někde v novinách, to bychom mohli otočit stránku. Ale to, že jsme tady, tak aktualizujeme nějaký ideál dialogu, konsenzu, hledání konsenzu a to je pro lidskou společnost založenou nebo vycházející z tradice křesťanství vlastně mimořádně silná chvíle. Takže já vám za to děkuju a není to jenom pro politiky, to je záležitost nás všech. V tom je to kouzlo. Je fakt, že v určitou chvíli je potřeba si zvolit lidi, kteří budou dočasně spravovat věci veřejné. A to jsme u té politiky. Ale já bych to neodděloval. Ono to spolu vlastně velmi souvisí. Tomáš Petříček si vzal mikrofon, takže předpokládám, že chce reagovat na něco z toho, co zaznělo, k čemuž samozřejmě bude mít možnost, ale řeknu přece jenom ještě předtím jednu drobnou poznámku, která napadla mě, a sice když mluvíme o občanech, politicích, tak se bavíme o soukromém a veřejném. A ona není výjimka, že politici příliš někteří samozřejmě nevynikají ve všedních takových těch obyčejných ctnostech, které všichni uznáváme. Mnoha politikům se třeba rozpadnou rodiny nebo něco podobného v soukromém životě. A přesto jsou to politici, kteří často hájí hodnotovou politiku a dělají velmi dobrou politiku v tomto ohledu. Mě tam zajímá ten vztah mezi tou soukromou politickou ukotveností a tou veřejnou. Jestli může být politik třeba v osobním životě ne úplně příklad všech ctností, abych zase použil to slovo, a přitom dělat hodnotovou politiku. Pane Petříčku, slovo máte vy. Řekněte si, co jste chtěl říct vy. Samozřejmě já jsem tady nadhodil další otázku, která možná potom vzbudí nějakou další diskuzi. Já bych možná krátce reagoval na pana Kalouska, když říkal, že politici mohou, v politice můžete o hodnoty přicházet, abych ještě doplnil, že tam můžete taky si osvojovat hodnoty, které toho úplně hodné nejsou. A to je, myslím, že součástí vlastně problému možná české politiky. A ještě možná jsem právě chtěl reagovat na tu otázku hodnoty a cnosti. Vy jste to potom rozvinul v té i osobní a politické rovině, kdy trochu to může vypadat někdy, že vlastně politici se dostávají do velmi schizofrenních situací, kdy ve svém osobním životě ne vždy možná jsou tak cnostní, ale přesto vlastně jsou schopni hodnotově nebo prosazovat hodnotovou orientaci politiky. A já jsem jenom chtěl doplnit, no, také musíme si třeba s ohledem na historii uvědomit, že velmi často ti nejvýznamnější státníci či lidé, kteří ovlivnili a pozitivně ovlivňovali
dějiny svý zemí, tak ne vždycky to byly ty nejcnostnější lidé. Takže ono, asi myslím, že politik neskládá účty za to, co dělá ve svém soukromí, ale za to, jakou politiku prosazuje a jak hodnotově je připraven se chovat v té politické aréně. Což neznamená ale, že by jako tam měl být jako Jekyll a Hyde, to neříkám, že to má být, že by měl být opod, vlastně protikladem ve svém soukromém životě k tomu, co dělá v politice. Rozumím. Mikrofon si vzal Miroslav Kalousek, to je výborný signál, tohle dělejte, to mě moc pomáhá, takže máte slovo. Ne, já si spíš myslím, že je to otázka, že člověk se snaží o nějaký ideál, jak ve svém soukromém životě, tak se ho snaží prosadit při té veřejné, se snaží prosadit v té veřejné, v tom veřejném životě. No a protože jste člověk, tak klopítáte, no tak chybujete. Víte, že jste klopítl, víte, že jste chyboval, nebo že vám ztroskotalo manželství, ale to neznamená, že byste nevěděl, co v tom životě má být správně. Vám se to holt správně nepovedlo. Nebo jste udělal nějakou chybu. Ale pořád jste neztratil ten směr, co je správně a co je špatně. Co je to správné hodnotové směřování. No a úplně stejně to přenášíte do toho veřejného života. Takže i politik je jenom člověk, konec konců ta sněmovna to není žádná elita, ten senát taky ne. Jsou tam zvoleni lidé, to znamená, sedí tam přesný vzorek společnosti. Jsou tam chytrý, hloupý, líný, pracovitý, chovný, tažný, cnostný, nestydatý. Jsou tam úplně stejný lidi, jako kdekoliv jinde, na jakýmkoliv place, kam přijdete mezi lidi. No, to, tam není nic zvláštního. Zástupkyně jediná tady poslanecké sněmovny aktuální. Také jediná žena. A tady musím říct, že se trošku jinak poměřují ženy a muži, pokud jde o to, jak si vedou v osobním životě. A musím říci, že jak to vidím u svých kolegyň, poslankyň a senátorek, pan senátor Fischer to možná potvrdí nebo vyvrátí, tak máme společnou vlastnost, že většinou jde o ženy, které museli dokázat, že jsou v něčem minimálně lepší. Minimálně, ne maximálně lepší, ale minimálně trošku lepší než ti muži, aby měli vůbec šanci se prosadit v té politické sféře. A tím za to často platí i ne zrovna nejúspěšnějším partnerským vztahem nebo manželstvím, respektive musí tomu věnovat více, než by třeba chtěli. A nemluvím za sebe jenom, mluvím i za ostatní. O to více si možná těch hodnot váží a je třeba závidí a snaží se je prosazovat. A ještě jedna věc, která je důležitá, když už mluvíme takhle otevřeně a upřímně, tak politik je velmi často, politik muž úspěšný, když přijde domů a má to zázemí a má třeba i ten, já nevím, koláč nebo ten pokrm, který má rád a má tam inteligentní manželku, která s ním probere ještě, jak měl výborný projev. Tohle teda získat v opačném partu, aby žena přišla domů a měla tam ten koláč a to příjemnou pečení nebo něco takového. Jako musím vám říci, ty z vás, které se připravují na politickou dráhu a moc bych jim to přála, při nás málo, a já jsem pro ty, a teď se vám vydám na pospas samozřejmě, já a při vědomí toho, koho tady mám vlevo, a nemyslím pana senátora Fischera, tak já jsem pro ty politické kvóty, protože mě řekla jedna norská, myslím, že to byla místopředsedkyně jejich sněmovny a říkala, a teď to bude trochu drsné, říká, prosím vás, zaveďte na jedno volební období kvóty, pak je nebudete potřebovat, protože všichni pochopí, že my jsme lepší, protože se nehádáme, nejsme na sebe hrubí, tak máme jiný nástroje, snažíme se dohodnout. A teď pokračovala, já jsem s tím samozřejmě přiběhla a říkám, dámy, stačí nám jedno období, a bude to dobré. V Norové to říkají, já jim věřím, vypadají spokojeně a životní úroveň není špatná a doufám, že to není jenom tou naftou. Načež tedy jsem s tím vystoupila ve sněmovně a už končím, protože vidím, že pan kolega Kalousek mě chce trochu usměrnit, tak jsem s tím vystoupila ve sněmovně
A hádejte, a možná, že si vzpomene, kdo mě okřiknul, že žádné kvóty nechce. No nebyli to gentlemani, byly to ženy, které vystoupily a asi tři z nich, řeknu tady jenom jednu, protože na tu si zvlášť pamatuju, Janu Černochovou, říká, my to nepotřebujeme, my jsme tak dobré, že jsme dokázali, že jsme lepší než oni, neparafrázuji teď, ale zhruba ten obsah, ale řekli to i z hnutí ANO, čili nakonec jsem tam zůstala, říkala jsem si, no tak mi to vlastně nechcem, tak já tomu nerozumím. A už jsem to nikdy, to téma, neotevřela. Ale chci říct si, osobní život u ženy političky má trošku jiná úskalí, než u muže politika a řekla bych, že občas chybí ten koláč. No je to možná trochu od tématu a já jsem vás rozhodně nechtěl usměrnit, paní profesorko, já jsem se chtěl zeptat. Já už léta tvrdím, mám to v praxi ověřené, že za každým úspěšným chlapem je nějaká chytrá, láskyplná žena, jinak by ten chlap nebyl úspěšný. No a kdo je za tou chytrou ženskou, to nevím. Teda... Já za budu tou ještě, úspěšnou ženskou. Já budu ještě chvilku předstírat, že ta debata nemá moderátora, ale za chvilku se té role zase ujmu. Ne, paní poslankyně, samozřejmě dobře, může reagovat. No, protože to samozřejmě byla provokace. Jste samozřejmě viděli, že chtěla, abych se zmocnila rychle toho mikrofonu, zase se to povedlo. No, já bych řekla, že ten rozdíl je, může být v tom, že souhlasím s tím, že téměř za každým úspěšným mužem je partnerka, která vydrží téměř všechno. No a za každou úspěšnou ženou jsou poradci, muži často, kteří se mění v závislosti na politické kariéře a potřebě, ty se můžou měnit, ale neříkám, že jsou to celoživotní partneři. Zatímco u vás je takový většinou tradičnější, takže potřebujete jednu stálici, většinou, ti úspěšní. Myslím si. Pavel Fischer se chopil mikrofon už před chvílí. Dostala šanci obhájit své kolegy a kolegyně zástupkyně poslanecké sněmovny, tak by to měl tuto šanci dostat i zástupce Senátu. Prosím. Já řeknu jednu větu na Marko předcházející diskuse a pak bych to všecko posunul dál. Já umím péct koláče. Teďka já to posunu dál. My jsme se před chvilkou tvářili, že jde o ctnosti ve smyslu snad nějakého soukromého intimního života, nebo tak nějak se to tady začalo vlastně rozdiskutovávat. To je samozřejmě jeden možný pohled. Ale promiňte mi, žijeme v zemi, která má na čele vlády trestně stíhaného předsedu a který je v těžkém konfliktu zájmu, který neumí rozlišovat svoje soukromí a veřejný zájmy. A prorostlo to tak daleko, že to škodí nejenom politickému hnutí, které založil, ale škodí to všem občanům České republiky a stal se z toho velký politický problém. Tady je potřeba se zastavit a říct tak bacha. Je-li možné, aby hnutí ANO tolerovalo, že má na čele předsedu, který nesplňuje všechna kritéria, cností nebo hodnot, které má tato země vlastně vepsány, že sám neodstoupil například po dobu toho trestního vyšetřování, že tam zůstal, tak by to měla udělat jeho vlastně bezprostřední vládní koalice, respektive sněmovna, protože tohle jsou věci, které jdou nad rámec stranické příslušnosti. A proto si myslím, že vlastně, když tedy mluvíme tak hezky o těch hodnotách, a tak pěkně říkáme, že vlastně ta politika má nějaká pravidla vnitřní, tak si musíme položit otázku, co dělat, když ta pravidla vlastně ti největší hráči přestávají respektovat a ubližují tím nejenom politickým procesům demokratického státu, ale vlastně ubližují i občanům České republiky. Ty poslední volby byly velmi dobrou zprávou, ne proto, že někdo vyhrál a někdo prohrál, ale že tenhle mega konflikt zájmu konečně můžeme vidět také ve světle toho, že je potřeba teďka vykasat rukávy a začít pracovat na tom, abychom to soukromé a to veřejné, ty biznisové zájmy jedné korporace
A otázky státu České republiky dokázaly začít přesněji rozlišovat než doposud. Řada lidí to viděla, ale třeba neměla odvahu v tom něco dělat. A to je vlastně velmi důležitá věc. Teď je potřeba narovnat páteř a říct, tak ale pozor, kde všude jsme viděli, že ten systém přestal fungovat jenom proto, že jsme si říkali, tohle počká. Z hlediska hodnot, hodnotových východisek politiky, by to mohlo mít devastující účinek, kdybychom vlastně tohleto období ještě prodlužovali. Takže otázka může znít také tak, co s tím teď dělat, aby to nebyl hon na čarodejnice, to vůbec není můj punkt. Spíš tak, aby podobný velký, vážný konflikt zájmu se nemohl třeba opakovat, nebo abychom ho dokázali vlastně řešit i společenským způsobem. Děkuji. O tradičních politických stranách se říká, že jsou hodnotově ukotvené. O hnutí ANO se to neříká. Hnutí ANO je zhusta pokládáno za mocenský nástroj Andreje Babiše, svého předsedy. Paní poslankyně, vy jste si v tom krátkém textu, už jsem citoval z několika z vašeho, tuším ještě ne, vy jste si v tom krátkém textu zamyslela nad tím, nebo abych vás tedy přesně citoval, že v programu politických stran by měly být jasně a jednoznačně deklarovány hodnoty, ze kterých strany vycházejí. Já se přiznám, že jsem četl program Hnutí ANO před těmito volbami, stejně jako programy všech ostatních stran. Nejsem si úplně jist, jestli jsem tam narazil na nějaké deklarované hodnoty. Já jsem toto napsala odvážně, úmyslně, protože jsem předpokládala, že zvednete tu nabídnutou rukavici a že mě položíte podobně formulovanou otázku. A teď tedy pan senátor vlastně otevřel i už velmi, bych řekla, vyhraněně politickou debatu. Takže dobře, pojďme do ní. Tak zaprvé já si myslím, že to, co jsem tam napsala, tak samozřejmě je moje přesvědčení a myslím si, že by bylo dobré tady velmi otevřeně říci, že když jsem vstupovala do hnutí ANO v roce 2013-14, tenkrát jako také ministryně spravedlnosti, tak již tenkrát bylo mojí ambicí a nebyla jsem sama, abychom postupně kultivovali tu současnou, absolutně neutěšenou, bezhodnotovou situaci, nebo z mého pohledu velmi neutěšenou situaci, která vznikla pádem Nečasovy vlády, kdy lidi nevěřili ničemu a nikomu, kdy došlo v průběhu krize 2008, 2009, 2010 opravdu k pauperizaci sociálních vrstev, nemluvím o seniorské populaci, tam to bylo zvlášť citelné a já jsem hodně sociálně založený člověk. A když jsme si řekli, a já jsem tenkrát dostala nabídku napsat program Právo a spravedlnost, který byl velmi úspěšný, taky jsme vyhráli volby, já jsem myslela, že, pardon, nevyhráli, byli jsme druzí, ale myslela jsem si, že se ani do sněmovny nedostaneme, takže jsem to zkusmo napsala, ale věřila jsem tomu, že se nám to podaří, nepodařilo se řada věcí, ale to neznamená, že tam ty hodnoty nebyly a ta kultivace toho tehdejšího prostředí měla být právě prostřednictvím hodnot, které postupně hnutí ANO, které do toho opravdu vlítlo jako po hlavě, bude rozvíjet. A tady bych řekla, že v tomto ohledu se nám nepodařilo splnit to, co třeba já a někteří jiní si kladli jako cíl, protože já si myslím, že bez hodnot, například jako je hodnota solidarity. Jsem byla jedna v hnutí ANO, která se nebála říkat, že bychom měli přijmout děti třeba migrující z těch z tehdy 2015-16 migrující části populace z Afriky. A doteď si myslím, že bychom měli přijmout třeba ženy z Afghánistánu, které hledají teď po celé vyspělé části země koule útočiště před tím, co se tam děje, stačí se podívat na 24. A to, že se to nepovedlo, mě velmi mrzí a pořád mám, ani jsem nevěděla taky samozřejmě, jak dopadnou volby. Na druhé straně musím říci, že bych si dala pozor tady tak jednoznačně kategoricky odsuzovat polovinu voličů, protože my jsme měli, i když to děláte, pane senátoře, velmi dobře, tak z toho jasně čiší,
že teď je třeba vykasat si rukávy a napravit, co tady napáchalo hnutí ANO v čele s Andrejem Babišem, tak to říkáte vlastně polovině těch, kteří volili, protože 5 stran dá dohromady 27,5%, my jsme dali 27,1%, zkrátím, ale chtěla jsem se vrátit k tomu původnímu, čili já si myslím, že ty hodnoty, tady se ukazují, že něco jiného může být v politice hodnotou pro pana senátora Fischera, něco může být hodnotou pro mě. Společně se shodem asi tedy, na tom... A co jsou tedy hodnoty hnutí ANO? Já bych právě, proto jsem vám takhle odpovídala, za sebe a za třeba některé členy hnutí ANO. Vy jste se dost držela svých osobních hodnot, ale tak vypíšete o hodnotách politické strany, které by měly být deklarovány v programu. Já se omlouvám, že se z moderátora stávám trochu novinářem. Kritikem nebo novinářem. Ale hned se zase vrátím do té role. Dobře, takže já se pokusím být stručná, ale jako každý akademický pracovník mi to dělá problém, samozřejmě. Takže tou jednou ze zásadních hodnot by měla být důvěryhodnost a mělo by to být setrvávání na určitém programu i v okamžiku, když to vezmu politicky, kdy to pro mě není krátkodobě výhodné. Já si myslím, že jsme to několikrát v rámci... Vidím. No, vidím. Dobře, tak jo. Tak Miroslav Kalousek. Ne, já z toho nechci dělat ani stranické, ani politické přestřelky. Já jsem navíc ani nekandidoval. Já jenom k tomu hodnotovému ukotvení členů hnutí ANO. Ono je zcela lhostejné, co kdo říká, nebo co dokonce kam napíše. Klíčové je, jak se chová. A jestliže předseda toho hnutí jednoznačně mnohokrát lže, veřejně obelhává, prokazatelně veřejnost, lže otevřeně ve sněmovně a je to prokázané. A všichni ostatní členové toho hnutí k tomu mlčí. Jestliže je jednoznačně prosazován soukromý zájem obří korporace předsedy na úkor celé společnosti a všichni ostatní členové k tomu mlčí, tak buď nejsou hodnotově zakotveni, anebo ty hodnoty odložili. Protože být hodnotově zakotven neznamená jenom něco dělat za každou cenu, ale taky to znamená nemlčet a nestrkat hlavu do písku a nebát se třeba i nepříjemného konfliktu, když mám zabránit něčemu zlému a něčemu špatnému. To nikdo z vás, paní profesorko, nedělá, všichni adorujete svého majitele a já nemohu přijmout, že jste tedy hodnotově zakotveni. Tomáš Petříček. Vy jste se ptal na to, jaký je rozdíl mezi tradičními politickými stranami, nebo já bych spíše řekl politickými proudy, a to, co dnes často vidíme, a to nejenom v České republice, ale minimálně ve střední Evropě, vlastně různé rychle rostoucí populistické hnutí. Já hrozně mám rád film Forrest Gump. Je tam sedí na lavičce a říká, tady jako bomboniéra, to je jako život. Ale s hodnotama to takhle není. Prostě hodnoty nejsou bomboniéra. Vy si nemůžete vybírat, že chci tuhle hodnotu a tuhle hodnotu. To je tradiční politická strana nebo politický proud. Ať už je to konzervativní, progresivní, liberální, tak vlastně nabízí nějaký ucelený hodnotový systém, kterým vnímá společnost, kam má směřovat. A ne, že si tuhle vyberu z progresivismu, tuhle si vyberu z liberalismu, tuhle si vyberu něco tamhle odsud a ještě to přijmechám do toho nacionalismu za další věci a hezky to protřepu a ono se to bude navenek tvářit moc hezky, protože to nahlavkuju na červeno, fialovo, modro, tak jak mi řeknou prostě moje PR poradci. Prostě to takhle funguje populismus, nikoliv jasně orientovaná hodnotová politika. A to, že tady sedí zástupci různých hodnotových proudů.
Já jako sociální demokrat asi s panem Kalouskem se můžu bavit o hodnotách, ale nakonec my zjistíme, že vyznáváme trochu jiné hodnoty. I když základy možná jsou stejné. Tady třeba nepadlo ale to, že třeba kromě křesťansko-židovských hodnot, hodnotových základů naší společnosti, také máme hodnoty, které začaly osvícenství z vývoje v 19. století. A já třeba s paní profesorkou jako zase třeba hodnotu solidarity v naší společnosti, to si toho vážím. Myslím, že jako na tom možná se jako shodneme a jaká budeme interpretovat jinak tu hodnotu. Na druhou stranu, já budu jenom velmi, velmi stručný. Já jsem přesvědčen, jak vás znám, že tak, jak já chápu rozdíl mezi pojmy hodnoty a zájmy, takže hodnoty zastáváme stejné. Prosazujeme pouze trochu jiné zájmy v rámci stejného hřiště hodnot. Miroslav Kalousek v tom svém krátkém textu napsal věc, která mě také zaujala. Vy jste tam napsal, řídí-li se politik svým hodnotovým kompasem, může být soupeř, ale ne nepřítel. A já kladu důraz na to slovo svým, protože z toho vyplývá, že ten hodnotový kompas nemusí být stejný. Někdo ho může mít křesťansko-demokratický, někdo ho může mít sociálně demokratický, někdo ho může mít nějaký úplně jiný. Což mě vede k další otázce. Do jaké míry musí být hodnoty v politice společné? Vy jste teď před chvílí řekl, že s Tomášem Petříčkem zastáváte stejné hodnoty, hájíte jiné zájmy. Ale je to skutečně tak? Není to vlastně spíš tak, že některé hodnoty musí být společné? Například svobodu musí každý demokratický politik hájit, ale pak jsou hodnoty nebo důrazy, v nich se mohou lišit? Nevím, kdo chce reagovat, tak Tomáši Petříčku. Já jsem přesvědčen, že byste to popsal. Já si myslím, že samozřejmě se shodneme na celé řadě hodnot, které budeme sdílet, ale ten hodnotový systém je velmi bohatý. To není otázka jenom nějakých historických hodnot. Hlásíme se všichni asi k křesťansko-židovské tradici. To je ten úplně možná ta základna, na které se vlastně naše společenské hodnoty staví. Na rozdíl třeba od čínských hodnot, které vychází z konfucianismu a jiných hodnotových systémů. Ale potom k tomu samozřejmě přichází hodnoty, které asi nám říkají, co je správné a co není ve společnosti správné, kde se prostě třeba různé politické proudy, jak se od 19. století vyvíjely, prostě liší. A tady myslím, že jako bychom se už třeba nutně nemuseli s panem Kalouskem shodovat. Ale svoboda, myslím, že to je právě něco, co vychází z židovsko-křesťanské tradice. Což to, kam se vyvinula naše evropská demokracie, také vychází de facto z historického vývoje křesťanské a židovské kultury. Což mě ale logicky vede k otázce, co dělat v případě, že stojí hodnoty, legitimní hodnoty proti sobě? Což se může stát třeba v případě diskutované otázky manželství pro všechny. Křesťanský politik jistě bude zastávat manželství takové, jakého známe tisíce let, jako něco, jako hodnotu, kterou bude chtít hájit. Liberální politik zase bude hájit hodnotu rovnosti a stejného přístupu k tomu institutu manželství pro všechny milující se páry. Jak tento konflikt vyřešit? Nazvat to jinak. Já bych to nenazval manželství pro všechny, ale sňatek pro všechny. Protože tím se vyhnete tomu, že se dotýkáte vlastně bytostného hodnotového systému někoho jiného. A vaše svoboda, vaše práva prostě také nejsou neomezené. Já respektuji, sám jsem křesťan, respektuji hodnotové základy třeba křesťanských demokratů. A vím, že moje svoboda taky někde končí. Já tomu rozumím, konec konců jsem to sám před chvílí řekl, ale pro jiného politika, pro liberálního politika zase může být tou hodnotou rovnost. Tak já si myslím, že sňatek pro všechny je jako dostatečně rovná záležitost, takže my se možná se mohli také podívat na ty symbolizmy, které zneužíváme často v politice. Pane Kalousku, jste chtěl něco doplnit? Ne, já s tím chci říct, že mi v tom děláte trošku zmatek. Ale já vám zmatek? Protože já se přiznám, vůbec nemusím mít pravdu. Já si to zjednodušuju. Já opravdu nemíchám dohromady zájmy i hodnoty. Mluvím-li o hodnotách, o hodnotovém zakotvení, mluvím o kulturním vzorci slušného člověka, tohle by slušný člověk udělal, tohle by slušný člověk neudělal, tohle by udělat nemohl, protože
je nějak vychován v nějakých zásadách, v nějakých prioritách a formován, ať byl věřící nebo nevěřící, tak prostě to formování vychází z křesťanské a judaistické víry, z antiky a osvícenství, prosím. Jako, ale prostě je to kulturní vzorec slušného člověka. No a jako jestliže chci manželství pro všechny, anebo jestli si myslím, že manželstvím pro všechny ohrožuje tradiční rodinu, tak v obou dvou případech můžu být slušný člověk. Takže já jsem přesvědčen, že to jsou zájmy, že to už nejsou hodnoty. Ale nemusím mít pravdu, vůbec vám to nevnucuju. Jenom když to v tom takhle, jenom když sám pro sebe si to takhle rozlišuju, tak to mám jednodušší. Takže já žiju s tímhle oddělením od toho, co jsou zájmy a co jsou hodnoty. Pavle Fischere, je pro vás ta otázka vyřešená podobně, jak tady zaznělo? To znamená, musíme sdílet hodnoty, nebo stačí, když budeme sdílet nějakou podstatnou část, o kterou jde? Mně se zdá, že když budeme pořád jenom mluvit o hodnotách, tak přehlídneme možná něco důležitého. Každá společnost má svoje pravidla. Ta pravidla jsou psaná nebo nepsaná, ta pravidla jsou odrazem nějakých hodnot. A vlastně ta pravidla nejsou automaticky po každé sankcionována. My vycházíme z důvěry, že je ti ostatní budou dodržovat. Takže pokud budeme se celý večer bavit jenom o hodnotách a nebudeme se bavit o pravidlech, nebudeme se bavit o důvěře, o tom, jak se důvěra získává nebo ztrácí, o tom, že důvěra v to, že ta společnost má nějaké společné hodnoty a že se za ně postaví ve chvíli, kdy bude v ohrožení, tak říkáme jenom polovinu celého tématu. Co to je důvěra? Důvěra je přeci něco, co dává život rodinám, partnerským vztahům, společenství v obci nebo v rámci celé společnosti. Důvěra, na tom spočívá celá ekonomika. Na důvěře spočívá národní měna a mohli bychom pokračovat. Pro mě proto mluvit v tomhletom kontextu vždycky jenom o hodnotách, ne o pravidlech, ne o důvěře a dalších věcech, výchově k angažovanosti, k občanské otužilosti, když teda nebudeme říkat slovo cnost, aby nás to nezavedlo někam jinam, tak ta angažovanost, otužilost občanů je vlastně tou základní imunitou, která buduje společnost, která má důvěru, která se nebojí a která se ve chvíli krize postaví za svoje hodnoty a je připravena za ně třeba něco obětovat. Dokonce obětovat život. A tohle je vlastně série úvahy, která mě zajímá možná mnohem víc, než se vracet k tomu tématu hodnot. Zaplať pánbu za ně. Ale pojďme si to teda nasvítit z druhé strany. Za co jsme dneska připraveni přinést oběť? Kvůli čemu se, nebo ve jménu čeho se budeme obětovat? A co proto děláme jako rodiče, učitelé, vychovatelé, trenéři, veřejné osoby, politici? A co bychom případně měli změnit, abychom jako společnost obstáli v té krizi, která přijde a je to jenom otázka času? Tohle mě vlastně zajímá, jaké hodnoty budeme potom připraveni hájit i s nasazením třeba vlastního života, nebo jaké hodnoty vlastně nám relativně budou připadat méně důležité. Tady bych si vlastně kladl otázku výchovy, důvěry, pravidel a sem bych vlastně, tohle mě zajímá mnohem víc, než nějaký obecní hodnoty. A co tedy vy osobně považujete za hodnoty, pro které by společnost měla být připravená přinést oběť? Nebo pro které vy třeba osobně byste přinesl oběť? Já mám pocit, že žijeme v době, kdy nám nic není svatý. A že si ze spousty posvátných věcí, za které lidi v minulosti přinášeli oběť nejvyšší, vlastně tak trochu někdy děláme dobrý den, nebo přímo legraci. Mám pocit, že role každýho, kdo má ve veřejném prostoru nějakou práci, nějakou viditelnost, a může to být opravdu učitel, já jsem vlastně, bych to nevztahoval jenom na politiky, tak je, abychom v těch
místech, kde naší historií šly války, kde lidi padli ve prospěch naší svobody, kde se obětovali, abychom my mohli žít ve svobodě, tam bych se v úctě zastavil a položil si otázku, jak to ke mně promlouvá. Jako velvyslanec jsem chodil na bojiště, kde odpočívali padlí z první a druhé světové války. Jako velvyslanci mě celá řada mých kolegů, partnerů ve francouzské administrativě často neměla čas mě přijmout. Na těch hřbitovech padlých tam byli vždycky všichni nastoupeni a vždycky všichni naslouchali tomu, co ta oběť vlastně znamená pro dnešní dobu. Ti lidé tam nepadli zbytečně, ti padli ve jménu nějakých hodnot. A to k nám musí promlouvat a musíme vlastně vytvořit podmínky, abychom tomu jejich poselství uměli vlastně naslouchat. Tohle mě zajímá. Poznáme snadno hodnotovou politiku nebo na hodnotách založenou politiku od politiky, která hodnoty úplně míjí. Je to vždy snadné poznat a podle čeho? Paní poslankyně. Já myslím, že právě ano. A nemyslím si, tohle jsou velmi vznešená slova, obecná slova a slova, která samozřejmě se hodí k velvyslanci, který chodí na tato místa a který vidí státníky, kteří více či méně upřímně soucítí a vracejí se třeba do vzpomínek a dávají respekt a úctu těm, kteří padli za vlast. Já se pohybuju v plně jiné oblasti, lidskoprávní agendě, a měla jsem možnost si sahnout na to, jak se hodnoty dodržují a jakým způsobem se v dobách, které nejsou jednoduché, které jsou mimořádné, v dobách koronaviru, staráme o ty, kteří to potřebují nejvíce a sami se nejsou schopni o sebe úplně postarat. V té lidskoprávní agendě, kterou mě tedy svěřil premiér, stále ještě současný, protože ji definoval jako agendu lidských práv, kterou si myslí, že má dělat někdo, kdo tu lidskoprávní oblast zná a bude ji dělat dobře, což nedovedu a nemůžu sama posuzovat, ale za ty 2,5 roku už vím, co to obnáší, a obzvlášť v době, kdy jsem ji přebírala v dost žalostném tedy stavu, tak jsem neměla vůbec ani potuchy, co přijde v dobách koronaviru. Abych vám to přiblížila, je to oblast, ve které se ty hodnoty, jestli zůstanou jenom na papíře nebo hezkou frází, anebo jestli se přetaví do nějakých konkrétních činů, velice snadno poznají a projeví. Je to oblast osob se zdravotním postižením, oblast těch, kteří jsou v exekucích, je to agenda týkající se národnostních menšin, je to problematika, která pokrývá celou škálu problémů, se kterými se potýká romská menšina, jsou to nestátní neziskové organizace, jsou to seniori a jsou to ohrožené týrané děti. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. A prostě samozřejmě je tam i Rada vlády pro lidská práva, která to zastřešuje. A já teď, protože vím, že se tady nesmí dělat přednáška, ale že debatujeme, tak jenom řeknu, že v těchto oblastech ti lidé, kteří byli odkázáni sami na sebe, ať už šlo o děti, které vyrůstají v rodinách, které jsou ohrožené a báli se za nimi v dobách koronaviru chodit sociální pracovníci, nebo, což je pro mě nepochopitelné, ale prostě tak to bylo, obzvlášť té první vlně, nebo pokud šlo o seniory, kteří byli v některých zdravotnických zařízeních téměř konfrontováni, vy jistě víte, co to je triáž, s nebezpečím triáže, že bude tak málo těch přístrojů, které umožňují dýchání, že se bude rozhodovat podle věku, komu ano a komu ne. Byli to zdravotně handicapovaní, byli to Vietnamci, kteří se obraceli a říkali, paní zmocněnkyně,
řekněte nám, máme odletět do Vietnamu, můžete nám zaručit, že péče nám bude poskytnutá stejně jako našim spoluobčanům, kteří ale mají tu výhodu, že jsou čeští, oni jsou taky čeští, státní ne, občani v velké většině, ale kteří jsou tedy těmi občany, kteří se tady narodili a nejsou vietnamského původu, vietnamské národnosti. A já si myslím, že ty hodnoty se potom přetaví v tom, jestli ta doporučení, která vy dáte jednotlivým představitelům rezortu konkrétní vlády, tak jestli ta vláda bude respektovat. Já s tím mám dobrou zkušenost, ať už to bylo ministerstvo zdravotnictví, například doprovod dětí do zdravotních zařízení, nemocnic, vždycky dříve nebo později se podařilo ty věci prosadit. Záleželo na tom, jestli se dobře argumentovali, jestli člověk byl neústupný a nemluvím o sobě jenom. Tam je tým spolupracovníků, který na úřadu vlády pracuje v oddělení odboru rovnosti žen a mužů a odboru lidských práv. Je nás tam zhruba 50 po zrušení ministerstva pro lidská práva, ale tihle lidi, na rozdíl od ostatních, kteří byli doma, tak byli prakticky obden v kanceláři nebo v terénu a snažili se těm lidem pomoct. Takže pro mě ty hodnoty nejsou jenom hodnoty, které také nejen uznávám, sdílím a někdy mi mrzí, že ta národní hrdost naše není tak viditelná jako třeba u některých jiných národů, ale jsou to i ty konkrétní činy. A praktická aplikace hodnot, praktická aplikace, protože co prozradila koronavirová pandemie? A já si myslím, že prozradila to. Promiňte, to ano. Už je otázka, která směřuje na Miroslava Kalouska, který se už před hodnou chvílí chopil mikrofonu a zjevně se chystá reagovat. Ne, já se nechystám reagovat, já jsem se vám chystal odpovědět na tu otázku, zda se pozná, že nějaká strana je hodnotově zakotvená nebo není. No. Já už jsem zapomněl, že jsem ji položil, ale je dobře, že se k tomu vracíte. Pozná se to podle čitelnosti. Prostě je-li hodnotově zakotvená a je-li jasně ideově popsaná, teď je lhostejnost, zda je sociálně demokratická nebo křesťansko-demokratická, tak prostě vy budete vědět, jak ta partaj i její vedení bude řešit daný praktický problém. Pravděpodobně jinak k němu přistoupí oni, pravděpodobně jinak bychom k němu přistoupili my, jinak nějaké jiné hodnotově ukotvené strany, ale na základě stejné hodnoty, té hodnoty, kterou tady říkal pan senátor Fischer, té důvěry. My jsme takovýhle, my si na nic nehrajeme, my máme tuhle hodnotovou základnu a tohle ideové zaměření a tohle jsou naše programové priority. To znamená, vy můžete dopředu očekávat, co uděláme v daném okamžiku, když ten okamžik nastane. To jsou hodnotově zakotvené strany. Hodnotově nezakotvené strany udělají to, co je v danou chvíli pro ně nejvýhodnější, co jim vyšlo z průzkumu. To jsou hodnotově nezakotvené strany. To znamená, že byste zařadil třeba SPD a Tomio Okamuru mezi hodnotově orientované strany, protože já vím naprosto přesně, co Tomio Okamura kdykoliv řekne a udělá. Ano, jsou to hodnoty, kterými opovrhuju, ale jsou hodnotově zakotvené. Takže se dostáváme možná k té otázce pozitivních, negativních hodnot tady. Pane Petříčku, jste chtěl něco k tomu dodat? Já myslím, že pan Kalousek taky dobře ví, že ono to není jako aplikovatelné nutně na celé strany. Přiznejme se, že máme politiky, kteří jsou hodnotoví a v každá strana má politiky, kteří jsou oportunističtí. A možná to je problém tradiční politické strany, že to si dlouho nepřiznávala, že mají ve svých řadách lidi, kteří jsou také schopní lhát a dělat kompromisy navzdory hodnotám, na kterých jejich politické strany jsou postavené. Ale jestli mohu, politika je o kompromisu a vlastně to, jestli děláte hodnotovou politiku, tak je, jestli vlastně potom, co nějaký kompromis dosáhnete, se ještě můžete podívat do zrcadla. Jestli vlastně nepopíráte tím kompromisem to, že jste popřel ty hodnoty, v které věříte. A já to často vidím v zahraniční politice, kdy děláme samozřejmě všichni diplomaté musí dělat kompromisy, pan Velvyslanec nás určitě potvrdí, že diplomacie je založena na kompromisu, ale i když děláte kompromis,
tak prostě nemůžete prodat sám sebe a tvářit se, že prostě třeba nějaký problém neexistuje. Jestliže mám vztah s komplikovanou zemí, tak přece to nebude o tom, že nebudu mluvit o těch problémech, která ta země má. Že vyměním hodnoty za zájmy v tu chvíli. Zejména ekonomické zájmy. Takže dá se dělat hodnotová a zároveň pragmatická politika, ale nesmíte prostě jenom při těch kompromisech ztratit vlastně zřetele to, jaké hodnoty v tom světě chcete hájit. Mohou se hodnoty stát svými vlastními karikaturami a neděje se nám to v mnoha případech třeba u vlastenectví, což je nepochybně pozitivní hodnota, ale nejsem si jist, jestli sdílím stejné hodnoty s lidmi, kteří se dnes za vlastence často označují. No, jestli můžu krátce tady citovat Tomáše Garrigua Masaryka? Určitě. Tak on sám řekl, že vlastenectví je samozřejmě skvělá hodnota, ale nesmíme právě považovat vlastenectví za ně. Vlastenectví je to, že máte rádi svůj vlast, svůj národ, a neznamená to, že nenávidíte jiný národ. A myslím, že to je to otázka toho vymezení se negativní a pozitivní hodnoty. Vlastenectví jako pozitivní hodnota znamená, že prostě vnímáte to, co je skvělé na národě, ve kterém, na společnosti, ve které žijete, a ne, že prostě budete tady šířit nenávist vůči někomu jinému. Ne. Kdybych to parafrázoval slovy mého kamaráda, ten říkal, no, vlastenectví je to, že máš rád svůj květák, a nacionalismus to, že nesnášíš cizí květáky. Možná, že se tady dostáváme k takové syntéze těch hodnot vyznávaných, o kterých mluvil Pavel Fischer a jejich praktické aplikace, která, o kterých mluvila paní poslankyně Válková. Stávají se hodnoty hodnotami až teprve ve chvíli, kdy je nejen píšeme do politických programů, deklarujeme a mluvíme o nich, ale také, když je žijeme každý den. Pavle Fischere. Ano. Jakou roli tady hraje ideologie? Protože tradiční hodnotově ukotvené strany vycházejí z nějakých politických ideologií. Je ideologie něčím, z čeho mohou hodnoty vyrůstat? A nebo naopak přílišný důraz na ideologii, na ideologickou čistotu může ty skutečné hodnoty dusit, nenechat jim vyrůst a vlastně nutit je, aby se stávaly svými vlastními karikaturami. Já jsem byl strohý, tak teď budu mluvit chviličku díl a pak bych to posunul ještě o kousek dál a položil si jednu otázku a rovnou si na ní odpověděl. Samozřejmě, že když máte na starost třeba mládež nebo děti, tak je nějak formujete a kladete si otázku, k čemu je formujete. Podle jakých pravidel? Co jsou ta kritéria, podle kterých je budu chválit, motivovat? Co jsou ty hodnoty, které chci, aby žili? Aby brali jako samozřejmě, aby o tom ani nemuseli přemýšlet. Nejlepší dobrý skutek je ten, který člověk ani pořádně neví, že dělá. Jak to dělat, abychom vychovávali občany nebo děti, mládež, občany naší země k tomu, aby vlastně brali tu kulturní, ten substrát, ze kterých vyrůstají naše hodnoty, který máme v naší státnosti, založený jako základní kameny, abychom vlastně z toho neutíkali pryč. A to je velmi praktická otázka. Zeptejte se trenéra, k čemu vychovává děti, k čemu je vede. Zeptejte se skautský vedoucí, jak to vidí, nebo s čím má největší starost. A tam najednou uslyšíme, jak také může vypadat výchova k hodnotám, respektive z čeho, z jakých konkrétních situací najednou se člověk musí rozhodovat ve prospěch nebo v neprospěch nějakých hodnot. A teďka ta moje otázka, na kterou rovnou odpovím. Žijeme ve společnosti, která si zakládá na tom, že tady je velmi živá občanská společnost. Takže co to je občan? Nebo jak se pozná občan? Nebo co by měl občan umět? Ono to souvisí s tou výchovou. Občan je někdo, kdo se dokáže zaujmout pro veřejný dění,
kdo dokáže přijmout i názory protistrany, kdo se dokáže postavit a zastat se v nějakou chvíli, kdy je to potřeba, může to být na chodníku, když se někomu udělá špatně, u autonehody nebo jinde, kdy se dokáže zastat ve jménu nějakých hodnot konkrétního člověka, slabýho nebo nemocnýho nebo jinýho, který je v nouzi. Ale kdo to je taky občan? To je člověk, který se dokáže ozvat, jít z kůží na trh a snést taky nějakou kritiku. Je to člověk, který dokáže dávat důvěru. A můžeme pokračovat a zjistíme, že ty hodnoty vlastně nejsou někde ve vzduchu. My je máme za úkol v našem každodenním životě, třeba tam, kde zrovna působíme v rodině nebo ve škole nebo ve sportovním klubu, vlastně uvádět v život. A těch vzorů tady máme obrovské množství. Pro sportovce to může být Tyrš a jeho hnutí Sokola nebo další. Můžeme to začít tady teďka skládat do mozaiky, která bude velmi pestrá. Která bude česká, která bude evropská a která bude velmi praktická. Proto si myslím, že když ty hodnoty rozebereme do toho, co s tím dělat, jak by měli občané reagovat ve veřejném prostoru a k čemu připravovat naše děti nebo sami sebe, zjistíme, že vlastně začínáme vidět také něco velmi konkrétního, co s těmi hodnotami těsně souvisí a bez čeho by naše společnost nemohla fungovat. V politice je víc hodnot nebo méně? A já teď nemám na mysli jenom tu českou politiku, i když můžeme se samozřejmě od ní odrazit to české dění na politické scéně, dění na české politické scéně posledních několika let. Bylo v tomto ohledu velmi zajímavé, jistě se nespletu, že mnoho lidí zastává názor, že mocenské postavení hnutí ANO vyprázdnilo hodnotově politiku. Paní poslankyně nebude možná souhlasit, určitě bude mít možnost tomu něco říct. Na druhou stranu jsme viděli ukázky, které nepochybně svědčily o tom, co říká senátor Fischer. Občané byli ochotní jít do ulic, občané byli ochotní se postavit za některé hodnoty, které zřejmě si možná až teď uvědomili, že je chtějí, že jsou jim drahé a že stojí za to je nějakým způsobem bránit. Já jsem původně tu otázku zamýšlel obecně, jestli politika se vyvíjí, politika v celém demokratickém světě, jestli se vyvíjí směrem k většímu zapojení, hájení hodnot, nebo naopak, jestli se hodnotově vyprazdňuje, ale pojďme se podívat na, nebo pojďme se věnovat té české politice posledních 15, 20, nebo klidně i celých 30 let, kdy byla svobodná. Miroslave Kalousku. No, vezměme dva terény. Občanská společnost a profesionální praktická politika. V té občanské společnosti mě se zase vrátila naděje, když opravdu v těch posledních, řekněme, dvou letech najednou bylo vidět, že to lidem není jedno a že je možné, aby za něco, čeho si váží, o co nechtějí přijít, aby vyšli do ulic, aby demonstrovali, aby dali najevo svůj názor, svoji nespokojenost, aby se nebáli, prostě aby nebyli lhostejní. Kdybyste se mě zeptal, co já pokládám za největší společenské riziko, tak bez váhání řeknu, že lhostejnost. Protože ten osud nerozhodnou ta aktivní menšina na straně A a aktivní menšina na straně B. Ten osud rozhodne ta šedá zóna mezi nimi, která buď bude nebo nebude lhostejná, a lhostejné lidi zavedete kamkoliv. To znamená, aby lidi nebyli lhostejní. Ukázali, že nejsou lhostejní. Otázka je, jestli to vždycky neděláme na poslední chvíli. Je společnosti, které jsou mnohem citlivější na omezování svobody, reagují okamžitě. Reagují tak nahlas, že ty ostatní couvnou. Nám to vždycky chvilku trvá, pravděpodobně. No a potom můj čistě praktický pohled do té profesionální politiky, já si myslím, že tam za poslední 20 let dochází k postupnému hodnotovému vyprazdňování, není to skokem, není to z úterka na středu, je to postupný trend a ten je nepřímo úměrný tomu, jak roste koncentrace profesionálních politiků, a pro které je prioritou číslo jedna
aby se tím dobře živili a jim pak je celkem poměrně jedno, co oni a ta jejich strana bude dělat. Ty jsou ve všech stranách. Že? Teď jde o to, jaký je tam poměr. A já se obávám, že ten poměr postupně narůstá. A tím, jak narůstá poměr těchto lidí, no tak se to trošku taky postupně hodnotově vyprazňuje. Protože to jsou ty oportunisti, který vždycky otočejí na čtyráku. Udělají cokoliv, aby tam zůstali. Paní poslankyně Válková, vy jste chtěla reagovat? Musíte si vzít mikrofon, já reaguju na to, když si ne, vezmete to, do ruky mikrofon. Dobře. Tak já jsem netušila, že tady budu v takové výrazné menšině. Ale budiš. Já bych, taky jsem na to zvykla, když jsem kandidovala jako senátorka, tak jsem v prvním kole měla opravdu velmi mnoho hlasů a v druhém kole se všichni spojili a dokonce mi volali, říkali, víte, my bychom vás volili, ale jste za to hnutí ANO. Takže budiš. Já jsem se chtěla vyjádřit k tomu, o čem tady hovořil pan Kalousek. To postupné vyprazňování. No proto vzniklo hnutí ANO. Ono to zní komicky, ale bohužel, protože ty tradiční strany byly naprosto vyprázdněné. A právě proto, že nám třeba Paroubek, je mi líto, Nečas, a já nebudu ale konkrétní, ukázali, že něco jiného se říká, jinak si žije, a v těchto obou stranách bylo mnoho těch, o kterých se tady právě hovořilo, že jim záleží na tom, aby zůstali za každou cenu v politice, při nic jiného neumí. A máme jich tam dost. Pokud jde o hnutí ANO, v tomhle směru se mně velmi líbilo, že jednak je tam hodně lidí, kteří to opravdu nepotřebují, a nemluvím teď o předsedovi hnutí, ten to fakt nepotřebuje, ale patří tato charakteristika řadě lidí, kteří když odejdou z politiky, tak se docela dobře uživí. V biznesu, v akademické oblasti, jako advokáti, lékaři, úspěšní lékaři. Proč by tyhle lidi riskovali, že ztratí svoji prestiž a šli v roce 2013 do hnutí ANO? Protože už se na to nemohli dívat. Patřila jsem mezi ně. Takže to je první věc, ať to tady takhle zazní. Kam se to posunulo za 8 let, mě nepřísluší hodnotit, musí to udělat jiní. Nevidím to černě, jako to vidí kolegové, ale chápu je, že teď momentálně, hlavně pan senátor pochopitelně bude vyzývat k tomu, abychom si všichni vykasali rukávy a napravili všechno. Ale musíme si říci, že k tomu, kde teď sedíme, vedlo těch 8 let, které si myslím, že nejsou vůbec neúspěšné a že to kasání rukávu nebude muset být tak vysoko, jako jsme to dělali my v roce 2013. Ale nechci být jedovatá, protože si myslím, že bychom si to ani jeden z nás nezasloužili a nechci být příliš politická a rozhodně tady nebudu kritizovat někoho, zvlášť, že ten není přítomný, a svádět všechny hříchy na něj a nemyslím teď samozřejmě předsedu hnutí ANO, ale myslím jiné předsedy. Třeba bývalé těch klasických stran politických. Abych se vrátila k tomu, na co jste se ptal. Osobně si myslím, že ty hodnoty, a to je v duchu toho, co jsem napsala, nás doprovází všechny, každého politika, a že se jenom odlišujeme v každé straně podle toho, jestli v tom určitém okamžiku máme tu odvahu se postavit dokonce i proti spolustravníkům, nebo říci, takhle hlasovat nebudu. Mně se to stalo několikrát, nikdy jsem za to nebyla potrestána stranicky, nevím, jak to je v těch tradičních stranách, akorát jsem to musela vysvětlovat. Jeden příklad za všechny, zdaňování církevních restitucí, když jsem říkala, tak jsem právník a já jsem hlavně jako právník, když samozřejmě to teď zní, protože dělám už ve třetím volebním období, teď jsem vlastně politiku, ale jsem tam pochopitelně jako právník, který je v ústavně právním výboru hlavně činný, že jsem říkala, tohle skončí ústavního soudu a skončí to špatně. Tečka, tady prostě nemůžu pro to hlasovat, protože nepopřu svoji profesi. A s tou hodnotou to mělo společné ještě to, že jsem si říkala, tady není splněné to očekávání, které bylo, my ho nějakým způsobem v podstatě manipulujeme, kam bychom to chtěli,
A navíc nemá ten právní nástroj, který jsme použili, je nevhodný. A myslím si, že to, jak jsem viděla, jak tradiční strany trestají lidi, kteří v tomto ohledu jednají jinak, tak pořád se mi líbí hnutí ANO, které mě nepotrestalo. A takových případů je více. Takže je to třeba se postavit, no ale samozřejmě jsem byla potrestaná jinak. Víte, že jsem svoji misi ministryně spravedlnosti nemohla dokončit, takže samozřejmě všechno má své hranice a pokud člověk překročí ty hranice loyalty určitým způsobem, tak musí počítat s konsekvencí, asi je to v pořádku, protože politická strana je taky tým. Já úplně fyzicky cítím zájem publika zapojit se do diskuze, položit otázku a spěchám ujistit publikum, že k tomu bude příležitost a už velmi brzy, takže vydržte ještě chvíli, abych tohleto kolečko závěrečné, ono není závěrečné, ještě nás čeká hodina debaty a jistě i z mé strany ještě zazní nějaké dotazy, ale přece jenom bych toto kolečko rád uzavřel. Vývoj za posledních 20-30 let, vyprazňování hodnotové politiky nebo naopak naplňování politiky hodnotami, jak to vidíte vy, Tomáši Petříčku? Já nevím, jestli mě jako takovému stárnoucímu milénovalu přisluší prostě hodnotit, jako co se za posledních 20-30 let stalo v české politice. A je také přirozené, že asi nejvíc řešíme to, co se děje aktuálně v poslední dobou a velmi často máme pocit, že žijeme v hrozný době a že předtím to bylo úplně skvělý. A já bych jenom připomněl třeba jenom opoziční smlouvu a ten morální marasmus, který i moje strana, já jsem do značné míry právě do sociální demokracie vstupoval proto, že jsem viděl, že tam najednou jsou lidé, kteří sami vidí, že opoziční smlouva je špatně. A přiznejme si, taky to byl třeba základ toho, proč vznikají subjekty jako ANO, Věci veřejné. Pokud si tradiční strany prostě neuvědomí, že selhávaly i v té hodnotové politice v minulosti, tak nemůžeme asi najít řešení do budoucna. Ale já bych si dovolil možná na chvilku ukročit, jste se také ptal, jak je na tom s hodnotama dnešní demokratický svět nebo demokratické země. A já se obávám, že se nacházíme v takové velmi nejisté době. Protože vlastně naše hodnoty se možná poprvé v moderní historii dostávají pod obrovský tlak. Dostávají se pod obrovský tlak, který přichází ze strany zemí, které se snaží přesvědčit i naši veřejnost, že demokracie, svoboda, to už jsou věci minulosti. A že teď tady bude svět, kde bude se hlavně hledat ta stabilita, rychlý ekonomický růst, rychlá stavba dálnic. A že to bude to hlavní, o čem bude budoucnost lidstva. A proto také často se dnes i třeba v tom mezinárodním prostředí hovoří o tom, že vlastně se svádí taková bitva příběhů, hodnotových příběhů a že ta demokracie nemá jistotu, že v tom vyhrává. A já bych na to chtěl upozornit, že možná to odráží i dneska to, proč máme ten pocit, že hnutí ANO a další jsou symptomy nějakého hodnotového nihilismu v České republice. Jenom bych doplnil, ono ten hodnotový, nebo to, ta hodnotová nejistota panuje v celé řadě zemí. V Evropě, v Severní Americe, jinde. A to neznamená, že bychom měli tu bitvu se vzdát a nebojovat za ty hodnoty, které věříme. Myslím, že naopak by to měla být ta silná motivace, proč teď ten prapor zvednout. A zním trochu jako revolucionář, ale skutečně si stoupnu na tu barikádu za ty hodnoty, které jsou důležité, protože asi tady nejde jenom o to, jestli Čína bude taková nebo maková. A tady o to, jak budeme my a na budoucí generace žít. Tady o způsob života a jeho ochranu. Řadu z těch zemí, které zápasí o demokracii, o zachování demokracie, zná velmi dobře bývalý velvyslanec, dnes senátor Pavel Fischer, který má slovo. Já navážu na mého předřečníka, protože ten zápas je skutečně globální. My to vidíme mezi parlamenty, se kterými jsme v kontaktu, od Japonska po Kanadu přes Afriku nebo Evropu. Skutečně, když dáme klíče od našeho domu někomu cizímu, tak se pak nemůžeme divit, že rozhoduje za nás. A když se podíváme na hodnotový
rámec naší země, třeba do ústavy, tak zjistíme, že tam je celá řada velmi důležitých principů, podle kterých ale v tom provozu každodenním na sociálních sítích, na Facebooku nebo na Instagramu nebo na dalších vlastně nefungujeme. To znamená, že velký problém demokracií je dneska v tom, že nedokážou dostatečně silnými nástroji hájit prostor svobody, který vlastně si v minulosti vybojovali. Jeden případ za všechny, jeden příklad, jenom abych nemluvil úplně obecně. Celá řada těch největších gigantů internetu sídlí v Dublinu, v Irsku. Když se podíváte do Dublinu, jak tam funguje regulátor, který rozhoduje o pravidlech pro celou Evropskou unii, tedy i pro Českou republiku, tak tam má na stole tisíce kauz, procesů s těmi největšími operátory, od Google přes Apple až, já nevím, Tinder nebo další. A ten regulátor rozhodl zatím asi jenom 4% těch sporů. Všecko ostatní tam leží. To znamená, vynutitelnost práva vůči těm gigantům internetu, kde se evropské právo a české právo tak těžce prosazuje, je velmi vážná věc. Stačí totiž se podívat do jiných režimů, nedemokratických, kde stačí, aby někdo zadupal a tihle operátoři se přizpůsobí a upraví třeba svoje praktiky nebo obsah podle přání těch mocných. Viděli jsme to v předvečer voleb v Ruské federaci. Tam nejenom Apple, ale i Google stahli veškerou podporu, který tam měl Alexej Navalný, který je ve vězení protiprávně. A v předvečer voleb tam vlastně byly aplikace, které umožňovaly voličům se rozhodnout a volit kandidáty, kteří by znamenali nějakou alternativu té vládnoucí většině. A Google i Apple, protože Kreml zadupal, stahli ty aplikace, aby se vlastně přizpůsobili. Jak je možné, že tyhle velké firmy, které jsou symbolem prosperity a svobody, na zadupání v některých zemích poslechnou? A jak je možné, že neposlouchají hlas právního státu a právních autorit v rámci Evropské unie? To je náš zápas. A možná, že ty hodnoty bychom mohli začít vyjmenovávat, které jsou v ohrožení. Intimita a soukromí, možnost mít politický názor a nemít žádný politický názor, schopnost vést dialog a můžeme pokračovat dál, úcta k člověku. To všecko je dneska, dnes a denně na těch sociálních a jiných platformách vlastně popíráno. A tam si myslím, že dneska ten velký zápas o hodnoty, protože když do tohohle přijde nějaký šíbr, který s tím bude umět pracovat, tak potom nebudeme mít dost nástrojů se bránit. Tohle je výzva pro parlamentní demokracii a pro právní stát v dnešní době. Tak, děkuji a já bych teď zahájil tu část panelu, ve které dostanou slovo ti, kdo ho zatím jen sledovali. Posluchačky, posluchači, je to organizováno tak, že se přihlásíte a někdo vám přinese mikrofon a vy položíte dotaz, jestli jsem to od organizátorů pochopil správně. Takže zahajuji tímto diskuzi, zahajuji tímto možnost položit dotazy a tamhle vidím první ruku, dáma v červených šatech. Dobrý den, děkuji za slovo. Já mám vlastně dotaz, vy jste říkali, že každá strana má nějaké své hodnoty. Nemělo by to být tak, že všechny strany, ať je u vlády jakákoliv, měly mít ty hodnoty společné? Děkuji. Tak to je věc, které jsme se dotkli, do jaké míry musí být hodnoty společné, do jaké míry je můžeme mít rozdílné. Miroslav Kalousek se chopil mikrofon. Já jsem chtěl říct, že jsme o tom asi mluvili, ale ne příliš srozumitelně. Prostě z mého pohledu mají demokratické strany ty základní hodnoty zcela společné. Ale prosazují trochu odlišné zájmy, nebo mají jiný žebříček prosazování zájmů, protože hájí. Ta společnost je propletenec velmi odlišných
často protichůdných společenských zájmů. A vy nemůžete jako reprezentant politické strany, nemůžete hájit zájmy všechny. My poslanci a senátoři a prezident republiky přísahají, že budou sloužit všemu lidu, ale on všeho lid neexistuje. Ta formulace znamená, že nikdy nepřizpůsobí svůj soukromý zájem zájmu veřejnému. To znamená, že bude opravdu sloužit lidem. Ale sloužíte-li jako politická strana lidem, nemůžete sloužit úplně všem. Máte rozdílné zájmy má křesťanská demokracie, rozdílné zájmy má socialistická, sociální demokracie. No a ty voliči logicky si vyberou tu stranu, která obsluhuje jeho zájmy. Ale ty základní hodnoty demokratických stran by měly být stejné. No a pak jsou extrémisti, pak jsou populisti. Populisti nemají žádné hodnoty a extrémisti vycházejí z hodnot, které jsou opovržení hodné. Paní poslankyně, vy jste se taky chopila mikrofonu, jo, chcete odpovědět? Já si myslím taky, že jsme to neřekli srozumitelně. V tomhle souhlasím s panem kolegou Kalouskem. Já pořád mám tu potřebu říkat kolega, protože jsme byli tak dlouho kolegové poslanci, tak se omlouvám, jestli je mu to nepříjemné. Ale v každém případě... Není mi to nepříjemné, paní kolegyně. Děkuji. Tady už několikrát kriticky zaznělo, že tak jako zastřeně ta strana, co si vyděbne tuhle hodnotu a támhle tu hodnotu a takhle, já si myslím, že to je naprosto v pořádku. Když každá strana akcentuje nějakou hodnotu a samozřejmě v určitém čase může akcentovat i hodnotu jinou, protože aktuální dění jí k tomu vyzve. A nebo naopak, tu hodnotu nemusí vůbec a je to ku škodě té politické strany. Budu konkrétní, abyste mě rozuměli. Tak třeba, víte, co jsme zažili v těch letech, kdy jsme se potýkali s ekonomickou krizí. A tam si myslím, že tou hodnotou, kterou spíše akcentovali doleva orientované strany, bylo postarat se o ty nejpotřebnější. O ty, kteří opravdu přicházeli o značné finanční úspory, důchody a tak dále. A rozebírali se nám nůžky mezi těmi bohatými a chudými, když to trošku přeženu. Pak přišla migrační krize, abych nebyla jenom v tom dalekém. No a tady se také hodnoty některé u některých stran, sledovali jste to, kde spíše byla tam třeba, mně se líbilo, že KDU ČSL opravdu byla v tomto ohledu nejvstřícnější. My jsme s ní byli i ve vládě, ale ty hodnoty hnutí ANO neakcentovaly ten princip solidarity. Ale když máte velkou stranu, tak ona má také více křídel. Záleží na to, které křídlo se tedy prosadí. Takže já bych to nerozdělovala na nedemokratické, takhle bych si netroufla být odvážnou a demokratické podle, jako právník, podle právního, jsme v právním státě, o tom jsem přesvědčená, máme tady svobodu se shromažďovat, vyjadřovat svoje projevy, chodit na shromáždění milionů chvilek a tak dále, čili jaké pak nedemokratické strany. Já si myslím, že ty strany, které ministerstvo vnitra schválí, tak více méně, více verza, jsou a musí být demokratické, jinak by musely být zakázané. Takže každá strana nechť má právo si zakcentovat, zdůraznit a posílit a chovat se v duchu určité hodnoty a nemusí to tvořit jednotný balíček hodnot. Můj názor. Tak a mikrofon drží ještě Tomáš Petříček, což znamená, že chce také odpovědět na tuto otázku. Mě jenom zaujalo, že ANO má nějaké frakce teda. Ale já jestli se můžu vrátit zpátky k tomu, samozřejmě na velké části hodnot vlastně se shodnete napříč politickým spektrem. Témata jako svoboda, solidarita, lidská důstojnost, ochrana lidských práv, nakonec jako všichni přijímají. Ty rozdíly nastávají ve chvíli, kdy vlastně musíte si je nějak seřadit jako podle důležitosti. Vlastně pro každého z nás ty hodnoty mají jedna je důležitější, jedna je méně důležitá a podle toho se také chováme ve svém životě. A stejně tak politické strany prostě mají některé
jako svoji klíčovou hodnotu, třeba solidaritu a rovnost, některé svobodu více akcentují. A podle toho se potom jako vlastně odehrává i ta interpretace toho, co je zájem, veřejný zájem. Pokud strana tvrdí, že, nebo pokud strana vnímá, že svoboda je ta klíčová hodnota a ty další kolem toho se vlastně nabalují, tak bude postupovat jinak, když bude rovnost třeba, ta zásadní hodnota, kterou chcete bránit ve společnosti, tak bude také postupovat jinak. Protože stejně tak pro vás, každého, prostě bude nějaká hodnota důležitější a méně důležitá. Takže ono to jenom podrobně odráží to, jak se třeba s hodnotama my stotožňujeme jako jednotlivci, jak v našich komunitách ty hodnoty jsou nějakým způsobem pojaté. Prostě chodíte na skauta, tak máte nějaké hodnoty. Pane senátor, mluvím o sportu. Když hrajete okresní přebor, tak máte trochu jiné hodnoty. Já jsem fotbal hrál a nevím, jestli to nutně jako jsou ty nejlepší hodnoty, co se tam učíte teda. Záleží v jakém okrese taky možná. Já si myslím, že to není jako, no, jako lokalizovatelné. Tak, další dotaz. Pán vpravo. Děkuji, já mám otázku na paní Válkovou. Vy jste mluvila na začátku o tom, že se nesmí politik zpronevěřit hodnotám. Není vaše spolupráce s panem Urválkem dokonalá explicitní zpronevěra? Tak já děkuji za tu otázku a myslím to teď naprosto vážně. A kdybych s ním někdy spolupracovala, tak bych tady nemohla sedět. To za prvé. Za druhé, já jsem podala samozřejmě trestní oznámení na autory toho příspěvku a to trestní oznámení po vyšetření té události bylo odloženo s tím, že jako politik musím něco snést, ale že samozřejmě se neprokázalo, že bych jakkoliv spolupracovala, jinak se neprokázalo se vůbec nic, jedině, že mě podepsal jeden odborný článek, za kterým si stojím stále, protože po té odborné, zaprvé jsem ho psala, a po té odborné stránce je nespochybnitelný. Za třetí, v současné době běží civilní řízení, kde samozřejmě, a bylo to i v tom odložení toho trestního oznámení, se doporučuje, abych se obrátila na civilní soud, čili je to ochrana osobnosti, protože přesně vy jste svým dotazem, a to můžu i použít v rámci toho civilního procesu, prokázal, že na každém šprochu pravdy trochu, čili vy si pořád myslíte, že jsem nějakým způsobem s Urválkem spolupracovala, což je absolutní nesmysl. A jenom jeden důkaz za všechny, protože tady nemůžu se tím zabývat. Vězte, že Urválek třeba podepsal panu Osmančíkovi, což byl člověk, který se vrátil, kterého si nesmírně vážím, bohužel už není mezi námi, který se vrátil v roce 1990 na tehdy to byl výzkumný ústav kriminologický, teď je to Institut pro kriminologii a sociální prevenci, pracovali tam ještě donedávna kolegové z té doby a byl jmenovaný ředitelem. Jemu podepsala zase celou publikaci. Čili to, že vám někdo podepíše článek nebo publikaci, ještě neznamená, neopravňuje někoho, kohokoliv, aby vás nařknul ze spolupráce. Takže teď jsem řekla velmi otevřeně, něco právě o tom, o čem jsem trošku zastřeně hovořila v úvodním příspěvku, nebo v tom, co jsem řekla, že politik musí snést téměř všechno. Téměř všechno. Já jsem to snesla, ty důkazy jsem shromáždila a věřím tomu, že se mě veřejně budou muset omluvit, to civilní řízení u nás trvá dlouho, a zaplatit i příslušnou částku, kterou požaduji a kterou v případě, že budu úspěšná, věnuji fondu na pomoc obětem trestných činů. To je ten můj příběh. A děkuji za tu otázku, protože si myslím, že máte právo vědět, že ten, kdo vstoupí do politiky, tak musí počítat úplně se vším. A ještě poslední větu. Já jsem byla členkou legislativní
rady Československé, teda Československa po roce 1990 a já jsem podávala návrh i naštěstí úspěšný spolu s dalšími, který zrušil trest smrti a zrušil samozřejmě i ochranný dohled. A současně jsem podala návrh zákona, který byl přijatý, alternativy, včetně probačního dohledu. Jo. Takže to jenom, a omlouvám se, že jsem šla tak, samozřejmě, když se vás to týká takhle osobně, tak člověk má potřebu všechno vysvětlit. Děkuji. Tak, další dotaz, pán v černém, vzadu vlevo. Dobrý den. Já děkuju za ten váš obširný jaksi výklad. Jestli jsem pochopil, tak jste někde nechala ležet lejstro, které pan Urvár podepsal bez vašeho vědomí asi a zároveň jste tvrdila, že ani nevíte, kdo to byl, ale a chápu, že politik musí s ní sledat cos. Jenom bych chtěl říct, že i my musíme s ní sledat cos, když určitý věci musíme poslouchat. Takže já bych se vás ještě chtěl zeptat, vy jste tady několikrát řekla, že otevřeně, čestně a podobně, a docela razantním způsobem jste se tady osobně navezla do dalších politiků a říkala jste, že bylo potřeba změnit ducha té politiky, proto jste vstoupila do toho hnutí ANO, tak já bych jenom chtěl osobně a pak i jako obecně, tak osobně bych chtěl jenom říci, že jsem slyšel, že jste byla i v té takové šeškárenské komunistické komisi, která předstírala dohled nad lidskými právy za komunistů ještě. A pak jsem ještě slyšel, že jste byla 16 let v komunistické straně do roku 89. A pak jsem si ještě všiml, že vaše jakákoliv vystoupení v televizi jsou vedena v tom duchu, že vy jste naprosto nejzarputilejší obhájce Andreje Babiše. Nejsem právník, ale ty vaše, řekl bych, konstrukce, kterým se snažíte obhajovat tu jeho kriminalitu, jsou... Když tak já poprosím, směřujte to k otázce ano, nějaké, ano. Aby se dostalo na ostatní. Děkuji. Dobře, podle mě jsou úplně účelové. Jo. A ta otázka by byla taková, jestli jste si opravdu nevšimla, že tady opravdu došlo na prostý devastaci, protože jestliže Andrej Babiš je agent STB, vyloženě je to jenom zájem, to, co on hájí. Devastaci tak, čeho, abychom se dostali k tomu otazníku? Těch hodnot, o kterých se bavíme. Tak. A pak bych ještě chtěl říci, že tady vlastně jde o to, co řekl pan Kalousek, velice hezky, to jsou dvě roviny, které nerozlišujeme. Tady jde o to zachovat hřiště demokracie. A to hřiště demokracie bude zachováno tehdy, když tady prostě nebude docházet k takovýmhle střetům zájmu. Jo? A to je přesně to, co vy jste tady způsobili. To, že takže se politici hádají. Dochází k devastaci hodnot vlivem působení hnutí ANO, jestli jsem tu otázku pochopil správně. A ještě bych chtěl říct opravdu... Pardon, ale otázka zazněla a je tady hodně lidí, kteří by rádi položili taky, tak pojďme dát prostor k odpovědi. Tak netušila jsem, že to bude taková ostrá politická debata, která se teda trošku vyne směrem, který je zajímavý tedy, ale nepředpokládaný. Aspoň z mé strany budu opět otevřená. Myslím si, že k žádné devastaci hodnot nedošlo. Nemyslím si, že jsem nejzarputilejším obhájcem. A pokud si to myslíte, Andreje Babiše, tak já se tomu spírat nebudu, to je váš osobní názor, tak to tady asi polemizovat nebudeme. A potom, pokud je o střety zájmu, já bych řekla, tak střet zájmu teď asi odpadne, když jsme prohráli jako hnutí ANO, tak nebude premiérem a střet zájmu nebude. A pokud myslíte jiné kauzy, tak já jsem právník a vždycky jsem zůstala právníkem, takže já budu čekat stejně jako v jiných případech, jako rozhodne nezávislý soud. Už jsem se vyjádřila i mediálně, že státnímu zástupci to třeba v jiné kauze Čapí hnízdo hrozně dlouho trvá a už pro právní jistotu obyvatel by bylo dobré, abychom měli nějaká rozhodnutí. A to je asi tak všechno, co k tomu můžu dodat. Myslím si, že jsme v právním státě, že zde existují instituce, jako jsou nezávislé soudy. Doufejme, že i státní zástupce můžeme pokládat stále za nezávislé a odborně kompetentní.
a já bych v tomto směru tu polemiku ponechala na nich. Takže tady vám nenabídnu konkrétní odpověď, protože budu čekat na to, jak to dopadne. Tak, další dotaz. Paní doktorko, zeptat, jestli opravdu si myslíte, že každá hodnota, která je někdy provozovaná, jako je třeba vaše houževnatost, že musí vždycky sloužit dobré věci. Vy jste tady nebyla dopoledne, diskutovala se tady o Rudolfu Hessovi, který byl strůjce toho stroje na zabíjení v Osvětimi. A ten člověk byl houževnatý, ten člověk do toho vložil určitou odbornou úroveň, ale sloužil špatným věcem. Já mám obavu, že ty věci, které se vyluskují o vaší minulosti, že tohle to evokují v nás, ale mám jistotu, že to, co děláte v posledních letech, že je sloužení špatné věci. Máte o tom někdy pochybnost? Víte, já v tomto směru nemám pochybnost, protože si myslím, že za mě vypovídají spíš ty legislativní počiny konkrétní, zákony, které jsem prosadila, ale nemám chuť tady teď říkat, on nikdy se nevyplatí mediálně i soukromně říkat, co se vám podařilo. Vy říkáte, co se třeba nepodařilo, nebo si myslíte, že se nepodařilo. Já jsem si jistá tím, že se můžu podívat pravdě do očí a že se nemám za co stydět. A mimochodem, když jsem, já jsem pracovala dlouho jako externě s Max Planck institutem ve Freiburgu a když se mi stala ta kauza s tím Urválkem mediální a když jsem byla osočená z toho, že jsem s ním spolupracovala, že je absurdní, absolutně, tak jsem o tom hovořila i s tím ředitelem, že jsem potom tam jela na nějaký pobyt a on říkal, my to nechápeme, my jsme to nechali dokonce přeložit. Ten článek je velmi odborně dobře napsaný, jako německý Max Planck Institut. A u nás, kdyby se něco takového stalo, tak nám jde vždycky ne kdo to a s kým jste to psala, ale spíš o čem to je, jaký je ten obsah. Tak to je první moje poznámka. A druhá, pokud mě chce někdo soudit, ať mě soudí podle činů. Ať mě soudí podle toho, co jsem skutečně udělala. Čeho jsem dosáhla v životě, co za mnou stojí, co jsem založila, co jsem nikoliv podle toho, co se píše v novinách. A nebo si přečtete možná něco zkresleně, něco neskresleně ve Wikipedii. Takže dejte si skutečně tu práci a podívejte se na to, co za mnou stojí a pak mě prosím hodnoťte. Děkuji. Tak, já poprosím, nebudu v žádném případě bránit otázkám na Helenu Válkovou, ale byl bych rád, aby dostali šanci odpovědět nebo se zeptat i ti z vás, kteří mají dotaz, ať už do pléna nebo na některého ze zbylých hostů, takže poprosím teď v tuto chvíli otázku od někoho, kdo se chce zeptat někoho jiného než paní poslankyně Válkové, případně kdo se chce zeptat všech panelistů. Dobrý den, děkuju za příležitost. Já bych se chtěla zeptat na takovou poněkud reflektující otázku, protože jsme se v tom dopoledním panelu bavili o zkušenostech a jakoby jak z nich získáváme naše hodnoty, případně jak na nich stavíme. A tak mě zajímá, jestli se vám třeba někdy stal nějaký moment, kdy jste si uvědomili, že jste nějakou svoji hodnotu porušili nebo jste ji opustili, případně proč se vám to stalo a jestli toho litujete. Děkuju. Tak, kdo se chce přiznat jako první? Miroslav Kalousek, odvážně se chápe mikrofonu. Za 30 let, ano. Samozřejmě, že ano, bylo to vždycky pod nějakým tlakem, nebylo to každý den, to chraň bože, ale nejednou se mi to stalo, vždycky jsem toho litoval a stydil jsem se. Tomáš Petříček. Jestli mám nějakého svatého rád, tak je to svatý Augustin. Ten se nechal pokřtít až jako na smrtelné posteli, protože věděl, jako, že je hříšník, prostě celý život bude hřešit. A já si myslím, že to je prostě náš osud. My jsme hříšní, děláme chyby, nedržíme se často toho našeho morálního kompasu a tak jako já jsem naštěstí v politice krátce, ale i tak za tu krátkou dobu jsem samozřejmě musel někdy dělat slevit z těch hodnotových zásad, což mi třeba i zpětně potom mohlo brzet, že jsem mohl možná udělat víc, ale říkám,
asi nejde o to, jestli někdy klopítnete, nebo prostě někdy si možná nabijete i nos. Důležité je, jestli potom stanete a víte, kam furt máte jít. No. Si nejsem jist, jestli tazatelku nezajímaly konkrétní příklady. Nevím, jak ta, nevím, kýve hlavou, to, souhlasně. To je potom otázka, jestli v politické jako klopítání, nebo třeba to soukromé klopítání. Ne, bavíme se o hodnotách v politice, takže určitě ty politické. Určitě myslím, že tam jsou třeba některé kompromisy, které zpětně bych nedělal. Nechci být úplně konkrétní, ale v té zahraniční politice třeba, myslím, a tady jsme vedli o tom třeba i debatu s panem senátorem, i s ohledem na to, co se třeba v následujících dvou letech odehrávalo, třeba některé jako počáteční moje názory na Čínu se velmi rychle změnily a nedělal bych ty kompromisy, které jsem dělal třeba na začátku svého působení na ministerstvu zahraničních věcí, tak té podobě. Tak Pavel Fischer. Já jsem chtěl smeknout, protože pan ministr Tomáš Petříček teď řekl něco velmi důležitého. A já jsem na to vlastně tak trochu myslel při těch minulých tématech. My jsme se spolu někdy nesetkali a nesouhlasili jsme spolu. Ale já jsem věděl, že on o tom našem sporu přemýšlí. A myslím, že i on musel vědět, že mi to není jedno. Že to nebyly osobní věci, že to byly věci opravdu důležité pro Českou republiku, pro naše občany. Takže já nic lepšího neřeknu. Chtěl jsem mu teďka jenom vyslovit velký uznání za to, co tady teď řekl. A kdybych měl být velmi osobní, tak v mém případě, když člověk prochází slib ústavního činitele, tak tam je formulace, že tu roli, tu funkci na sebe bereme a budeme ji vykonávat podle našeho nejlepšího vědomí a svědomí. To svědomí, to je důležitá věc. A tam je potřeba připustit, že některé věci opravdu musíte odpracovat mnohem dřív, než se stanou. A často ve vás rezonují i později, co už se dávno staly. Takže obecně vzato, my to máme vlastně ve slibu, že budeme používat nejenom nějaký intelektuální, jiný vědomí, znalosti, zkušenosti, ale taky svědomí. My jsme k tomu vlastně zavázaný našim slibem. Paní poslankyně, vy jste mluvila předtím hodně, ale ta otázka mířila na všechny, takže vás určitě vynechávat nebudu. Určitě, a já vždycky se bavím v uvozovkách, protože samozřejmě to dá práci, že přes léto něco napíšu, i to, co nemusím, čili ne učebnici nebo komentář, musím se psát taky, ale tentokrát to byly sbírka citátů, výroky, citáty a zásady nejen o spravedlnosti a právu, chvála moudrosti, taková malá knížička, kde jsou citáty těch, kteří nás dávno předcházeli, o právu a spravedlnosti, tisíce let před námi. Jo. Takže mě tak jako napadlo, a v tom úvodu to píšu, nechám tady ty knížky, pár jich tady určitě můžu nechat, že jsem udělala chyby, udělala jsem jich více, když to tady zaznělo, tak jedna z těch chyb byla, že když jsem byla na právnické fakultě a končila jsem jí, v tomto směru je to pravdivá informace, tak jsem měla buď a nebo, že vstoupím do strany a zůstanu na katedře trestního práva, což jsem učinila, byla jsem celou dobu formální členkou komunistické strany, žádnou funkcionářkou, nicméně jsem tam byla. Takže v tomto směru to byla jedna z chyb politická a druhá chyba si myslím, nebo ne druhá, ono jich bylo samozřejmě v životě víc a píšu o tom, byť v té obecnější rovině v úvodu k té malé publikaci o právu a spravedlnosti, kdy někdy jsem se neprosadila třeba při projednávání legislativních návrhů tak, jak jsem se mohla prosadit a měla jsem být důraznější a odvážnější a jít třeba proti určitému hlasování. A tam si vždycky testujete, kam až chcete jít, jak se postavíte, jak si to zargumentujete. Takže to určitě chyby jsem udělala a kompromisy člověk musí jako politik dělat, ale má to svoje etické meze. A já vám jenom přečtu jeden citát, který se mi líbí a který, myslím, odpovídá v obecné rovině na tu otázku. Je to Cicero, takže vidíte, že hodně dlouho před námi osud každého člověka je předurčen jeho charakterem. Takže si myslím, že politici, kteří jdou do politiky,
tak musí mít v charakteru všichni, jak tady sedíme, něco, neříkám, že to je to společné, proč do té politiky jdou, ale na to nechci každý odpoví sám. Tak, další dotaz. Aha, vidím tamhle ruku. Děkuji za slovo. Já mám dotaz ohledně pojmů, které tady několikrát byly zmíněny, což znamená hodnota a zájem. Je možné, že dojde ke konfliktu tyto hodnoty a zájmu? A pokud ano, tak domnívám se správně, že by měla hodnota dostat přednost? Děkuji. Miroslav Kalousek jako první. Tak jste-li hodnotově zakotven, tak nemůže v tom vašem, v té vaší vizi, v tom vaší programu dojít ke konfliktu, protože jdete prosazovat zájmy, které s těmi hodnotami nejsou v rozporu. Ale tam je ten moment, kdy ten zájem můžete prosadit různými způsoby. Politika je velmi tvrdé a nesentimentální řemeslo, takže musíte se naučit občas nějakou ránu rozdát a hodně jich schytat. Ale jsou nějaké meze, za které nejdete, jste-li hodnotově zakotven. A nejdete za ně ani za tu cenu, že byste prosadil ten zájem. Nejste-li hodnotově zakotven a sledujete jenom ten zájem, tak uděláte cokoliv. Tak buď další odpověď, jestli někdo chce, anebo další dotaz. Tak, Tomáš Petříček ještě. Můžu krátce k tomu dělat příklad z oblasti zahraniční politiky. U nás se velmi často vlastně dává do kontrastu Václav Havel a Václav Klaus. Jeden jako zastánce vlastně čistě hodnotové zahraniční politiky a druhý jako zastánce čistě politiky založené na zájmech. A myslím, že nakonec se ale ukázalo, že ani jeden z nich nutně nemá pravdu. Ne stoprocentně. Vy musíte být úplně skloubit hodnoty a zájmy dohromady. Když prosazujete pouze hodnoty, velmi často prostě jako skončíte v reálném světě s tím, že neprosadíte ty hodnoty. Když prosazujete pouze zájmy, tak často skončíte s tím, že vlastně, když nevíte, jaké zájmy chcete prosazovat, tak se můžete prostě ve slepé uličce. Takže já, když hovořím třeba o zahraniční politice České republiky, tak by vždy měla být vnímána jako něco, co má být hodnotový a zároveň pragmatický. Pavel Fischer. Mě napadla, když mluvíme o Václavu Havlovi, tady jedna historka, jenom abyste věděli, že to nebylo vždycky úplně jako z obrázku namalované barvotiskem. Na Hradě se dlouho vyprávěly vtipy z různých důležitých okamžiků a jeden z nich byl, že Václav Havel se setkával s představiteli, kteří přicházeli vlastně z těch nejméně demokratických zemí. A jednomu z nich se tam při přijetí oficiálním na Pražském hradě rozsypali patrony z jeho osobní pistole. Tak já jenom na tomhle chci ukázat, že samozřejmě Václav Havel nějaký étos nebo nějaké hodnoty se s ním spojovaly, ale měl v popisu práce se potkávat i s pozuby ozbrojenými teroristy. Tak. Poprosím o dotaz. Děkuju. Já mám dva dotazy na pana Fischera a pana Petříčka a potom na pana Kalouska. Takže na ty první dva jmenované, jak jsme vnímáni jako Česká republika, co se týká žití hodnot v zahraničí, jak jsme vnímáni prostě v Bruselu, v Kremlu, v Pyongyangu, já nevím, prostě všude ve světě, ve velmocích. A na pana Kalouska dotaz, protože to je velký finančník, ekonom, který vlastně tady řídil docela hodně let náš stát v této oblasti, tak bych se chtěla zeptat, jaké máte plány do budoucna, protože by bylo škoda, abyste byli jenom na odpočinku. Děkuju. Tak jak se na nás dívá svět? Ministr zahraničí, byť krátce bývalý, tak má určitě informace velmi přesné. Obecně si myslím, že se na nás kouká poměrně pozitivně, ale určitě by to mohlo být lepší. Diplomatická odpověď. Ne nutně kvůli české politice teda, jo. Já myslím, že lepší reklamu nám skutečně dělají sportovci, umělci, vědci, politici, bych řekl, že to je tak 50-50, no.
ale jako ne, já myslím, že se často podceňujeme, myslíme si, že prostě se jako navenek podobáme trochu jakým kocourkovu. Ono to tak úplně není. Myslím, že je třeba stále nás vnímají jako něco, co rozliší od Maďarska, od Polska. A co se týče Ruska, já skutečně jako nejsem asi kompetentní k tomu říct, jak se na nás koukají v Kremlu, tam jsem nikdy nebyl. Ale vím, jak se na nás třeba koukají lidé, kteří chtějí, aby jednou v Rusku demokracie byla, a ty se na nás koukají vlastně jako na nějaký symbol stále ještě naděje. Protože jsme pro ně pořád země, která si prošla poměrně úspěšnou transformací od komunistické diktatury po relativně stabilní liberální demokracii. Je třeba ruští demokraté na nás koukají s nadějí a rádi do Prahy jezdí. Tak druhým tázaným byl senátor Pavel Fischer. Na tu otázku se dá odpovědět tisíci způsoby, tak já si jeden z nich vyberu. Když se vás v zahraničí ptají, co se to děje na Pražském hradě, tak nemáte často příliš mnoho argumentů, abyste se tvářila, že jste si něčeho zvláštního nevšimla. Tím nechci říct, že na Pražském hradě straší, ale přeci jenom jsou tam určité limity, které vlastně při překladu musíte nějak zašumlat. Protože jde skutečně teďka o dobré jméno České republiky v zahraničí. A to, co se tam děje, nedělá čest České republice. To je první věc. Druhá věc, když jste v diplomacii, tak máte vlastně několik typů, jak i sdělovat nebo odpovídat s nepříjemnými otázkami nebo tématy. Můžete udělat dramatickou pauzu. Můžete pozvat partnera, ať to za vás dokončí tu větu. Můžete nemluvit o vládě, ale mluvit o parlamentu, protože tam se pořád děje něco. A můžou to být i hlasy, které vám pomohou o té zemi mluvit pozitivně. No a když už potom vidíte, že vám dochází argumenty, mluvíte o sportu. U toho se často začíná. To znamená, není to marně rozehraný, ale řekl bych, že hrajeme okresní přebor. A že bychom mohli hrát mnohem vyšší ligu. Tady je potřeba skutečně položit důraz na to, aby v těch zásadních otázkách ta vláda, to znamená prezident a vláda, dokázali mluvit společným hlasem, a to se v naší zemi ne vždycky úplně bezvadně podaří. Tak, na Miroslava Kalouska mířila otázka týkající se jeho budoucnosti, a já jsem opravdu zvědav, jestli bude ta zatelka úspěšnější než desítky novinářů, ke kterým sám patřím a kteří se na to též Miroslava Kalouska v minulých měsících ptali nesčetněkrát. No ale já nejsem na odpočinku. Já nejsem ještě důchodového věku, prosím pěkně. Mně se blíží 61. rok a na důchod ještě nemám nárok. Takže já jsem zaměstnán, mám práci, která mě baví, opustil jsem tedy profesionální politiku, ale neopustil jsem veřejnou diskuzi, mám dva stále pořady, občas někam píšu. No a jestli se vrátím nebo nevrátím do profesionální politiky, tak to nevím. A opravdu upřímně nevím. Od příštího roku budou každý rok nějaké volby, dalších 9 let, tak možná, že v nějakých se objevím, možná taky ne. Ale z veřejné diskuze nezmizím, dokud budou lidi, kteří budou ochotni mě poslouchat, tak si toho budu vážit a budu chodit na besedy a budu psát na sítě a budu chodit do redakcí a budu zlobit. Poprosím o další otázku. Tamhle vzadu vidím 2, 3 dokonce ruce, tak myslím, že první byl ten pán v šedém saku, vlevo od uličky. Dobrý podvečer. Tady zazněly od pana Petříčka důležitý jména, jako Tomáš Garrigue Masaryk, který říkal nebát se a nekrást. A pak tady zaznělo Václav Havel, který říkal pravda a láska vítězí nad lží a nenávistí. Pak tady byl taky nějaký politik, který říkal, myslím to upřímně a nedopadlo úplně nejlíp.
A já chci říct, že já dneska a už dlouhou dobu nevnímám vlastně, co je hodnota té politické moci, která nám vlastně, nás vlastně zastupuje, ať už tady v republice nebo v Evropě. Jak moc zastupuje naše hodnoty jako občanů, ta naše vláda, ať už tahle, předchozí nebo budoucí. A co jsou, jestli ona ví, co jsou hodnoty těch občanů, jestli se někdy vůbec ptala. A jaký je rozdíl mezi našimi hodnotami a hodnotami Evropy, Evropské unie. Protože si myslím, že jsou rozdílný. Poprosím o odpověď všechny, děkuju. Je nějaký rozdíl mezi českými hodnotami, evropskými hodnotami? Já bych se možná na to zeptal, jak vy teda vidíte jako rozdíl mezi evropskými a českými hodnotami? Jak vidíte vy rozdíl mezi českými a evropskými hodnotami? Já sklouznu do svého oblíbeného chvatu, že zase od sebe rozdělím ty pojmy, hodnoty a zájmy. Já si myslím, že všechny evropské země mají stejné hodnoty a když řekneme to minimum, tak řekneme listinu základních práv a svobod, která je součástí ústavy všech evropských zemí a to si myslím, že úplně stačí jako základní hodnoty prostě všech evropských zemí. Ty země mají různé zájmy, a které nesmí být v rozporu s těmi hodnotami. A myslím si, že to už by mě měli nahradit kolegové diplomati, že jeden z našich největších problémů je, že jsme si za poslední léta nedokázali vydefinovat priority českých národních zájmů v rámci té společné Evropy. Tudíž, když naši politici někam jedou, tak moc nevědí, co mají chtít, a ani jejich partneři to moc nevědí, protože my nemáme ten manuál. My jsme si tady nevydiskutovali, jaké jsou naše základní priority našich zájmů, co tedy musíme prosadit za každou cenu a co naopak při té diskuzi můžeme obětovat, aby jsme toho základního zájmu dosáhli. Tohle tady bohužel nemáme, to je totální selhání zahraniční politiky v České republice. Omlouvám se oběma dvěma zahraničně politickým expertům, že si to dovoluji říct. Ta otázka vlastně měla dvě části, jestli si dobře vzpomínám. Jedna mířila na vládu, ne na konkrétní vládu, ale na vládu obecně, no vládu minulou, současnou i budoucí, jestli ví, jaké jsou hodnoty občanů, jestli je reprezentuje, což je možná zajímavá myšlenka, jestli jsou tady ve shodě politická reprezentace a lidé v České republice. A ta druhá se týkala rozdílných tedy hodnot v různých demokratických zemích. Tak si vyberte, kterou tu část chcete. Tomáši Petříčku, předpokládám, že vy se budete věnovat té zahraniční části té otázky. Já krátce možná zkusím reagovat i na tu první část. Já si myslím, že prostě ty hodnoty, které vlády mají, a otázka je, nakolik se jim to daří prostě hájit, tak jsou především spojené s demokratickými základy a kořeny naší společnosti, s otázkami svobody, rovnosti a nějaké společenské solidarity. A teď se potom musíme bavit o tom, jestli se to daří a nakolik jako ty jednotlivé vlády akcentují to či ono. Já si myslím, že ty hodnoty se projevují v té politice. Nakolik se to jakoby, ty vlády uvědomují nebo naslouchají veřejnosti, jaké jsou její hodnoty, tak je to různá, asi různé. Já bych jenom potom jako taky varoval před tím, že ono je to často zmiňováno jako odpověď populistů, naslouchejme jenom tomu, co chtějí lidi. Jo. Ale nakonec si myslím, že ono to také často je říct i lidem i nepříjemnou pravdu. Protože z dlouhodobého hlediska je nutné prostě někdy dělat, si bude třeba odepřít něco, nebo dělat rozhodnutí, které prostě teďkon vás může bolet, ale je to prostě potřeba pro tu společnost třeba kvůli tomu, aby za 20 let měla lépe. Co se týče evropských zájmů, českých zájmů, tady já myslím, že docela souhlasím s kolegou Kalouskem. My teda jsme se nikdy nebyli kolegové v parlamentu, ale potkávali jsme se tam.
ale já si myslím, že tady skutečně jako to není otázka hodnot, to je otázka rozdílných zájmů jednotlivých členských států, jejich společností, často vycházejících z nějakého historického vývoje, z otázek spojených s ekonomickým třeba vývojem těch zemí. Máte prostě rozdílné zájmy severu a jihu Evropy, protože jsou na tom každý trochu jinak. Stále východní části Evropy a západní části Evropy mají také rozdílné zájmy. Jo, takže to není o hodnotách, ale o zájmech především. A tady si myslím, že je to především o tom se bavit, co jakoby potom ale spojuje nás jako společný zájem ve vztahu ke zbytku světa. A myslím, že tady se může skutečně začít rýsovat i to, kde jsou ty společné zájmy Evropy, Evropanů, všech členských států. A nemyslím si, že by to bylo úplně tak černobílé. Myslím si, že v některých oblastech už dávno víme, co je evropským zájmem. Bez ohledu na to, jestli jste Čech, Bulhár nebo Francouz. Pavle Fischer, chcete k tomu něco dodat? Paní poslankyně Válková, ta otázka mířila na všechny, takže i na vás. Tak já musím jenom říci, že mě vždycky bylo hrozně líto, když třeba moji studenti z právnické fakulty byli absolventi, ocitli se na nějaké misi. Jednou to byla vojenská mise, jednou to byl Brusel, jednou to byl Štrasburg. Opravdu jich bylo více. A byli to ty nejlepší studenti, pochopitelně, že tam opravdu se ten výběr je velmi, velmi přísný. A nechci říkat, jsem si teď vybavila jejich jména, některých, a hrozně si stěžovali na to, že Česká republika nemá tu vizi, kam by a jak by je využila. A že by rádi pro ní udělali daleko víc, ale že jsou na tom konkrétním místě u řidičském postu nebo v NATO, ale na rozdíl od těch svých vrstevníků, třeba z Německa nebo z Velké Británie nebo z Francie, takže prostě nedostanou od ministerstva zahraničních věcí to poslání, které by měli dostat, jenom ad hoc něco plní. Čili naprosto souhlasím, a to se nepodařilo ani teď, za těch posledních 8 let, co bylo hnutí ANO u vlády, ani předtím, nějak ty jasné strategické politické, zahraničně politické vize formulovat a prosazovat. A v tomhle si myslím, že by nám mohlo jít příkladem, a nemusíme souhlasit, kam jdou, ale jednoznačně ví, kam jdou. Ale kam jdou, to je někdy, obzvlášť v poslední době, trošku diskutabilní, třeba Poláci, kteří měli zahraniční politiku vždycky tradičně velmi dobře koncipovanou. Pokud je o tu druhou část té otázky, jsem moc neporozuměla tomu, na co se tazatel ptal ve vztahu k domácí politice. Tak to asi necháme bez odpovědi. Poprosím o další otázku. Dobrý podvečer. Já nesouhlasím. Protože když si vezmu jako Evropu, tak tady je tolik rozdílných hodnot, že třeba když si vezmete Nizozemsko, tak tam je eutanázie úplně běžná věc a dneska tam na ní má i právo vlastně se souhlasem jako rodičů i 12-letý dítě se rozhodnout o eutanázii a my to tady bereme jako vraždu a něco, o čem to je podle mě takový tabu téma a i dokonce. A třeba když si vezmeme i pojem homosexualita, tak u nás už to začíná být něco běžného a zatímco v Polsku, tak tam o to jsou obrovský boje, aby to vůbec bylo dovolený. A tady to hodnota tolerance, tak to je podle mě teda obrovská hodnota. A zajímá mě teda, co si o tom myslíte, protože já si nemyslím, že to je jenom zájem. To jsou obrovské rozdílné hodnoty. Děkuju. Tak, paní poslankyně Válková se chopila mikrofonu jako první. Já vlastně teď nevím, s čím jste nesouhlasila, s těmi zájmy a hodnotami možná. Nesouhlas mířil na tezi, že všechny evropské země mají stejné hodnoty. Aha, a pouze tak. Rozdílné zájmy. Jo, rozumím. Tazatelka je přesvědčena, že to tak není, aha. Že myslím si, že ty hodnoty, něco jiného. Ano, že ty hodnoty opravdu zase hovoříme o tom, která z těch hodnot se více či méně prosadí. Protože samozřejmě i v České republice je řada lidí, kteří si myslí, a vím, moje bývalá kolegyně, poslankyně, doktorka Procházková, podala návrh legislativní, nebo měla ho připravený, ona ho ještě nepodala, aby se v podstatě zakotvila určitá forma a už se spolupracovala právě s kolegy z Nizozemí eutanázie v České republice.
a už samozřejmě byla konfrontována s řadou kritických připomínek, ale část společnosti by určitě takovou legislativní úpravu uvítala. Já jsem s tím měla sama trošku problém a tam už jdeme na ty hodnoty. Pokud se tady zmínilo třeba manželství stejnopohlavních párů, tak to je další otázka, která rozděluje společnost a já třeba v rámci předvolební kampaně jsem také hovořila hodně se seniory a tam jsme nakonec překvapivě došli k závěru, že pokud církevní sňatek, on musí i podle práva vždycky zůstat církvím, aby si určili podmínky, tak církevní sňatek pro stejnopohlavní páry ne, samozřejmě. Občanský sňatek ve společnosti, jako je Česká, která je jedna z nejateističtějších a kde je bohužel míra rozvodovosti velmi vysoká proti jiným evropským zemím a přesto část společnosti je zásadně proti, tak je otázka, jak dlouho obstojí. Takže si myslím, že je to o společných hodnotách, ale jenom zase o akcentu, který se v určité době na ně klade. Takže tak. Já dám slovo Pavlu Fischerovi a poprosím možná o kratší odpovědi, protože jsem těch rukou viděl ještě několik a čas se nám pomalu chýlí ke konci, ale to jsem vám určitě nechtěl vzít slovo, protože jste vypadal, že chcete říct něco velice důležitého. Není to tak? Můžu jen krátkou technickou? Já bych sám souhlasil pouze v jednom případě, a to je Maďarsko. Že tam myslím, že se Maďarsko začíná prostě vzdalovat sdíleným hodnotám v rámci Evropy. A to potom, to se ptala, to už tady bylo odpovězeno. Tak. Prosím o mikrofon, a abychom se nepřekvapili. Jenom chci říct, že v té Evropě to opravdu je víc států. Když Evropská Británie vystoupila z Unie v rámci toho, že má svoje hodnoty, které jí Unie prostě zašlapává. Ve Španělsku stále bojují za to, aby mohli zabíjet svoje zvířata, protože je to jejich tradice. Já taky nesouhlasím s tím, že Evropa je jednotná. A naše hodnoty, když bychom šli do detailu a každý by tady sepsal svoje osobní hodnoty, tak nebudou stejný. Jenom to doplňuju, že si taky dovolím nesouhlasit a myslím, že smím. Tak teď už Pavel Fischer se rozhodl, že řekne něco velmi důležitého. Vy mě inspirujete. Děkuju. Jednotná Evropa je pro mě občas téma, který mě vede k velké ostražitosti. Já mám hrozně rád svoji manželku, ale nejsme jednotní. My se doplňujeme, my spolupracujeme a řekl bych, že ta spolupráce je s léty pořád lepší. Ale nejsme jednotní. Děti si to užívají, když je potřeba, tak zajedou za jedním nebo za druhým. Ale my se doplňujeme. A síla evropské spolupráce je v tom, že se můžeme doplňovat. Máme tady země, které jsou jaderní velmoci, máme tady země, které jsou členy Rady bezpečnosti, máme tady země, které mají expertízu na moři a máme tady suchozemce, který mají vysoké hory. V tom se vlastně fantasticky doplňujeme. A k těm hodnotám ještě, jak se ptala slečna vzadu, já mám za to, že děláme v té diskusi jednu chybu, kterou si musíme uvědomit. Vy jste nám udělala fotografii, jak ty hodnoty dneska vidíte, ale to je přeci vývoj. Ta fotografie by vypadala úplně jinak před 10 nebo 30 lety a ona bude vypadat taky jinak příště. On to je vlastně film. A to, že se ty věci hodně mění, například v otázce eutanázie nebo dalších, to je pravda. Dneska ve Francii už je legalizován potrat až do 9. měsíce věku dítěte. A jsou tam i další věci, které já považuji za velmi nebezpečné. V případě eutanázie například celý systém péče o zdraví a životy lidí vy přepolujete. A když něco přepolujete, mluvím teďka o elektrice, tak to přestává fungovat. A může to přinést velmi závažné dopady, které dneska nevidíme. Čili ta debata to není jenom o fotografiích. Vy jste nám jednu z nich udělala a je to dobře. Ale já chci upozornit, že to je proces, ve kterém nutně některé země budou říkat, ale sem už ne. Já mám moc rád Španělsko, býčí zápasy, naprosto chápu, že pro místní je to naprosto zásadní věc. Potkal jsem spoustu ohnivých Španělek, byl jsem tam zamilován mnoho let,
který ty býčí zápasy prostě zbožňovali. Já jsem to nechápal. Ale se vším respektem, vím, že to je věc kulturně, tradičně, společensky mimořádně důležitá. A že kdybych byl Španěl, tak bych znal dokonce i dodnes španělsky sprostý slova, který říkají o Bruselu. To je totiž velmi silná identitární věc, ve který oni mají pocit, že jim nikdo nerozumí. A na to musíme být velmi pozorní. Abychom v dobré víře, že někomu řekneme, jak se má chovat vlastně, mu nebrali něco, co je pro něj fakt důležitý, co třeba sám nepěstuje, ale bere to jako věc, která je pro jeho zemi součástí něčeho, k čemu musíme přistupovat s úctou. Děkuji. A poprosím o další otázku. Tamhle vzadu, ruka v zeleném rukávu. Dobrý den. Víc jsem neviděl, omlouvám se. Za slovo. Já jsem se chtěla zeptat, my jsme tady dopoledne mluvili o tom, že tedy Andrej Babiš je jako následek toho, že teda předtím to taky nebylo ideální. A bavili jsme se tady o zápasu, o hodnoty, bavili jsme se tady o vyprazňování a o zakotvených stranách, o nezakotvených stranách hodnotově. A mě by teda zajímal váš názor na letošní vítěze letošních voleb, jestli jsou připraveni na ten zápas o hodnoty v politice v České republice. Děkuji. Vítězové voleb, předpokládám, jsou ty dvě opoziční stále ještě koalice, které dávají dohromady příští vládu, jestli jsem to pochopil správně. Tak krátké odpovědi. Miroslav Kalousek. Nezbývá než doufat. A nemít příliš nepřeměřená očekávání. Ty problémy, které před tou vládou jsou, se nedají vyřešit z úterka na středu. Tady je důležitý, aby se otočil trend, aby to bylo každý den o něco lepší. Ale pokud vypukla euforie a někdo se domnívá, že druhý den růže rozkvetou, nemocní se uzdraví a ptáci začnou zpívat, a pokud se to druhý den nestane a tak bude zklamán, tak moc vás prosím, to ne. Snažte se mít realistická očekávání, nikoliv nepřiměřená. Paní poslankyně Válková, ta si asi nemyslí, že růže rozkvetou, protože podle ní kvetou už teď, je to tak? Ne, tak to není. Ale myslím si, že kdyby zvítězila třeba ODS, tak na ty procenta jako zvítězila, tak bych si řekla, že tady šance určitá je, nebo KDU ČSL, nebo TOP 09, mají třeba úplně jiné názory na evropskou politiku částečně. A teď bych mohla konkrétně pokračovat, ale protože zvítězilo 5 stran, kde Piráti a KDU ČSL, aspoň jak jsem to zažila, možná, že mě kolegové opraví, po dobu 8 let zastávali, teda Piráti konkrétně po dobu 4 let, zastávali úplně odlišné názory v řadě věcí a teď budou společně vládnout a společně budou mít společné tedy hodnoty, tak já opravdu nevím a zcela otevřeně řeknu, že si to nedovedu představit, že 5 stran s odlišným zaměřením tuto zemi může dlouhodobě vést. Takže spíš otázka na vás, která si myslíte, taková anketní z těch 5 stran, bude ta, která skutečně vydrží a bude tou opravdu vítěznou politickou stranou za ty 4 roky? Já to nevím. Otázka, jestli se tady stále vlastně nedotýkáme toho rozdílu mezi zájmy a hodnotami, názory a hodnotami. Možná, že ty strany mají různé názory a možná zastávají stejné hodnoty, ale já tady nejsem od toho, abych dával odpovědi. Od toho je tady mimo jiné Tomáš Petříček, který má mikrofon. Bych mi ještě doplnil kulturou, protože myslím, že často zaměňuje hodnoty a kulturu. Já bych byl velmi opatrný se s nějakými soudy a to, co by si hlavně nepřál, aby za 4 roky přišlo ještě něco horšího. Protože často inflace očekávání vede k obrovské frustraci a otočí se to ve výsledku ještě v něco velmi negativního. A já třeba se zájmem sleduju americkou politiku a já jenom doufám, že se nám nevrátí Donald Trump ještě v horším provedení za 3 roky. Tak, já si myslím, že máme čas ještě na 3 dotazy, pokud budou odpovídající takto struční, tak poprosím o první z nich.
Děkuju za prostor. Já bych využil toho, že tu máme dneska dva zástupce české diplomacie a trošku se zeptal na ten mezinárodní aspekt v tom kontextu vyprazdňování hodnotovém. Pan Kalousek tady řekl, že za posledních 20 let vnímá postupné vyprazdňování hodnotové z toho politického prostoru. Pan Petříček mluvil o tom, že ten demokratický systém je pod útokem a že je tady nějaká globální diskuze dvou narrativů jako hodnotových. A potom, jako nikde tady ale jako pořádně nezaznělo pomenování toho, odkud vnímají to vyprazdňování hodnotové, že pochází. A nejblíže jsme se k tomu dostali s panem Fischerem, který mluvil o tom, že v Dublinu máme regulátora, který nerozhoduje spory s velkými technologickými společnostmi, ale to mi přijde, že je trošičku jako okrajový problém. Speciálně u toho vlivu sociálních sítí, ty sociální sítě tvoříme my občané, my tam naplňujeme je obsahem a ten obsah, kterým je naplňujeme, se nám potom možná nelíbí. A ta otázka na vás je, odkud vnímáte, že to vyprazdňování pochází? A dám vám k tomu jako tři takové směry, aby jsme tu odpověď neměli úplně rozplyzlou někam dopryč. Vnímáte to, že to je způsobený tím, že se postupně hodnotově vyprazňuje ta společnost a ty voliči? Nebo to vnímáte tak, že nové technologie a sociální sítě dávají reprezentaci a prostor i skupinám, které třeba reprezentovaný nebyly, tak jako to mluví Steve Bannon s oblibou, ta pomsta toho venkova. A vnímáte to tedy tak, že naše demokracie je teďka reprezentativnější, protože je hodnotově vyprázdněná a taková ta společnost byla vždycky a teď to jenom vidíme? A nebo to vnímáte tak, že to je skutečně nějaký jako vliv technologií a vliv těch jako velkých korporátů z Kalifornie? Děkuju. Takže otázka mířila na dva zástupce diplomacie, což je Tomáš Petříček a Pavel Fischer. Já bych teda korigoval, já jsem řekl, že bych cítil nějakou jako větší vyprázdněnost dnes než před 20 lety. Já jsem upozorňoval na to, že ty hodnotové spory se vedly v té době stejně. Takže já si myslím, že jenom možná dnes tu situaci vnímáme hůř, než s nějakým jako zpět podíváním na tu dobu předtím. Co se týče ale tohoto stavu demokracie, když se o tom budeme bavit, tak asi to není jediný faktor. Já myslím, že bez toho, že by tady byla alternativa, tak samozřejmě by i ta debata vypadala jinak. Ten střed těch narrativů přispívá spíš k tomu jakoby relativizování možná některých hodnot v evropské a americké společnosti. A co se týče těch trendů, které jsou potom nebezpečné, tak to je především polarizace, která je do jisté míry jako výsledkem technologií, jako jsou sociální platformy. A to není nutně o tom, tak samozřejmě obsah dávají jednotliví účastníci těch sociálních platform. To je sice pravda, ale oni nejsou ti, kteří by určovali, co se k ním za informace dostane. To jsou algoritmy těchto technologických firm. A jejich business model, který vás často vede k tomu, že více a více se dostáváte vlastně do názorově vyhranější a vyhraniční, nebo k názorově vyhranějšímu a vyhranějšímu obsahu, protože to je propojeno s business modelem Facebooku, méně Twitteru, ale dalších sociálních platform, protože emotivní, dělící, provokativní obsah prostě má očividně větší jakoby zájem, prodáte víc reklamy a jejich business algoritmy prostě slouží k tomu, aby vás k tomu obsahu dohnali nakonec. Tak, Pavel Fischer. Krátkou nebo dlouhou? Krátkou. Už všechny budou jenom krátké, tak já budu pokud krátký. Nějaké budou ještě. Jeden moudrý profesor s Izraelem mě říkal, vy v Evropě, když sedíte v Bruselu a rozhodujete o Blízkém východě, tak vždycky něco napíše do těch deklarací. A těch slov je tam tolik, že potom žádný z nich nejste schopni realizovat v čin. A pak se zamyslel a říkal, stará židovská moudrost říká, že slova, které ale zůstanou planými sliby, se mění v malý ďáblíky, který nám rozežírají důvěru ve společnosti. A já mám pocit, že je u nás příliš mnoho slibů, příliš mnoho slov a možná, že málo splněných závazků.
Tak, já snížím počet posledních otázek o jednu a to nám dává příležitost k poslednímu dotazu na čtveřici panelistů. Kdo ho položí? Tamhle vidím ruku nahoře. Děkuju. Dobrý večer. Já jsem si z této diskuze odnesl takový ten message, že tady paní a pánové panelisté vlastně vycházejí ze stejných hodnot, což si myslím svým způsobem je pravda. Ty zájmy jsou jiné, to nám je vcelku jasné, ale když se podívám do kontrastu, jak to potom chodí v poslanecké sněmovně, když se řeší jednotlivé ty zájmy, proč tedy nedojde k nějakému konsenzu, když se buduje nějaká strategická vize, která by měla být dlouhodobějšího charakteru. Ať je to zahraniční politika, což zde bylo i zmíněno, důchodová, energetická a tak dále. A tam, kdyby se vycházelo především z těch hodnot, z toho, co je společné, ten základ. No a potom záleží na jednotlivých politických stranách, která vlastně je u vlády, aby to vlastně využila, ale vycházejme v dlouhodobém horizontu právě z těch hodnot a buďme čitelní. Děkuji. Nevím, jestli tam byl nějaký dotaz, ale každopádně je to příležitost k poslednímu. Nedojde ke konsenzu v těch zásadních dlouhodobých strategiích? Jsem pochopil tu otázku tak asi. A ono to má všechny nesmírně potřebné dlouhodobé strategie, ať už v oblasti udržení penzí, zdravotní péče, čehokoliv, školský, má jednu obrovskou nevýhodu. Ten, kdo se do nich pustí, do nich musí investovat obrovské náklady i politické, protože ty začátky nejsou příjemné. Musíte tam říct spoustu nepopulárních věcí a ono to i hodně stojí. A sklízí někdo jiný. Protože je to skutečně, jsou to dlouhodobé projekty a přesahují ten čtyřletý horizont volebního období. Do toho se nikdy žádný populista nepustí, proto taky ty vlády, co tady teď dva roky byly, dvě volební období byly, tak slibovali penzijní reformu a nikdy ji nepředložili, protože by museli říct ty nepříjemné věty a ty říct nechtěli. No a ti, kteří se do toho pustili i pustí a budou hledat konsenzus u té opozice, tak mohou jen doufat, že ta opozice nepodlehne tomu populismu a nerozdupe jim to, aby ochránila lidi před těmi nepříjemnými informacemi. Oni se totiž musí všichni přihlásit k těm nepříjemným informacím. Ty změny nejsou jenom, ty změny jsou nesmírně potřebné a pozitivní pro tu dlouhodobou vizi, no a na tom začátku jsou nějaké náklady. A pár nepříjemných informací, no a to nikdo nechce říct. A popřípadě to používá k tomu, aby tomu, kdo to říká, sebral ty voliče. Říkal, to není potřeba, o nic se nestarej. Nic není, nic, bude žít furt dál svůj starý život a budeš se mít líp a ještě líp a nemusíš se o nic starat, já to všechno zařídím. To strašně funguje, proto k tomu konsenzu nedochází. Tak a já poprosím o krátkou odpověď z bílé tři panelisty. Pavel Fischer. Důchodová reforma není. A přitom je to věc, která je delší než jedno volební období. Kolik je jedno volební období? V nejlepším případě 4 roky, ale může být kratší. A v těch zásadních otázkách je potřeba hledat dohodu, která je mnohem delší. Podívejte se na obranu. Podívejte se na zahraniční a bezpečnostní politiku. Tam ty základní koncepční strategické dokumenty jsou. Stačí jet podle toho jízdního řádu. Na těch dokumentech se pracuje často napříč politickými stranami. Jenže pak přijde premiér a protože potřebuje podporu KSČM, tak škrtne 10 miliard obranného rozpočtu v rozporu se všemi závazky, ke kterým se dříve hlásil. Pak je tam zase vrátí, ale už je zase pozdě, ty prostředky se nestačí utratit. Tohle je vlastně náš problém, že i když se dokážeme dohodnout, a ty příklady tady jsou, a jsou dobrý, napříč dlouhodobě, tak ale potom je potřeba, abychom drželi to kormidlo, protože každá změna kurzu může znamenat mnohem vyšší náklady a také ohrožení občanů České republiky. A o tom je potřeba také mluvit.
Tak, já jsem si tady nastavil stopky. Tady zavedu pravidlo nespravedlivě jenom pro dva zbylé účastníky těch politických diskuzí, které jsme viděli před volbami, a stanovuju čas na odpověď na 30 sekund. Tomáš Petříček. Tři rychlé věci. Za prvé, přece nenecháte jiné stíznout smetanu, když můžete si udělat hezkou tiskovou konferenci. Proto nebudeme se přece bavit o strategii. Za druhé, protože to občané od partají nevyžadují. A netrestají je za to, když se nejsou schopni na těch strategických věcech dohodnout. To je i apel na vás. A za třetí, protože často vnímáme části naší společnosti jako větší nepřátelé, než to, že žádnou strategii nemáme. Prostě my máme často pocit, že zbytek společnosti prostě chce úplně něco jiného, lepší se o tom ani nebavit. A paní poslankyně Válková jako poslední. Tak já sebou vždycky nosím to, podle čeho se snažím řídit. A možná, že tohle máme společné, i když se to na první pohled nezdá, čili listinu základních práv a svobod, Ústavu České republiky, a ta v článku 5 říká, politický systém je založen na svobodném a dobrovolném vzniku a volné soutěži politických stran, respektující základní demokratické principy. Já si myslím, že o tom to je, že třeba ta důchodová zde zmíněná reforma, tak ta určitě byla je společným jmenovatelem snah, ale bohužel v minulosti tomu tak nebylo. Víme, jak to bylo před tím, než hnutí ANO přišlo tedy k moci před 8 lety, a tím pádem je mi líto, ale my jsme neměli moc s čím hospodařit, ale nesplnili jsme také ten slib důchodovou reformu napsat namísto toho se zůstalo u slibu. Takže těch 30 vteřin jsem nedodržela. Děkuji, se